Dobrý den. Tak ještě jedno. Dobře. Dobrý den. Vítám vás na openingu festivalu. Zahájujem. Takže. Dobrý den. Vítám vás na openingu 4+4 dní v pohybu. Předávám slovo organizátorům festivalu. Tak proběhne vernisáž, to víme. Proběhne slavnostní otevření školy od 19.30, což bude vlastně taková vizuální performance na fasádě školy za účasti 11 performerů pod vedením Ondřeje Davida, Davida Vrbíka jako vizuálního umělce, Patrika Sedláka jako light designéra a Ondřeje Anděry alias Fona jako hudebníka. A myslím, že to bude parádní. A proběhne výstava zítra a pozítří a pak už toho moc neproběhne. Pavle, proběhne divadlo pro děti a mládež. Proběhne jediné zahraniční představení scénické čtení Andreje Kurčka, což je běloruský dramatik, opoziční politik proti Lukašenkovi, takže máme takový jako aktivismus. A v podstatě z divadla, protože v neděli končíme, je to vše. Výstava nazvaná Všechno je jinak. Máme, všichni máme. Pozvali jsme, protože slavíme 25 let, tak pozvali jsme 25 kurátorů, kteří s námi v minulosti spolupracovali, inspirovali nás, byli pro nás nějakými průvodci v těch minulých letech, tak jsme je pozvali, každý z nich dostal nějaký kabinet, nějakou místnost a ti zase pozvali další umělce, takže tady máme 25 mini výstav a ty budou k vidění ve dvou patrech školy. A já ještě teda poprosím, protože my jsme zapomněli na začátku říct, kde vůbec festival letos je. A takovým specifikem festivalu je, že vždycky najde nějaký prázdný budovy v Praze a tím se věnuje a tím způsobem vlastně upozorňuje na to, že kolem nás je spousta zajímavých věcí, o kterých dávno nevíme. My jsme si všimli toho, že lidi, kteří chodí tady ve Strašnicích kolem metra, jsou vlastně docela nadšený, že tato budova je otevřená. Tak jenom kdybyste nám řekli, kde vlastně festival se koná, co to celý má za nápad a proč tady byly plánované věci, které se teda neuskuteční. Co se z toho můžeme naučit? Ne, tak festival se letos odehrává v Nové Strašnické škole, což je paradoxně 15 let zavřená škola. A nás to vlastně inspirovalo už na jaře to místo, protože vlastně to téma vzdělávání, vůbec učení bylo velmi aktuální. Takže vlastně nám to přišlo jako hezká symbioza spojit vlastně ten umělecký program se zaměřením prostě na to, jakým způsobem se vlastně dneska má učit, kdo učí, jaká je role rodiče prostě v rámci toho vzdělávání domácího. Takže nám to přišlo jako pěkný a navíc ten objekt je naprosto unikátní. Je to prostě barák, který je postavený v roce 1909, má velikánskou zahradu, kterou jsme si mysleli, že hrozně krásně užijeme. Má to veliký genius loci, vlastně se za náma sem chodí lidi, kteří sem chodili do té školy, jejich rodiče tady učili, je to, a vlastně i ta reakce z toho okolí je opravdu jako hrozně pěkná, jakože vlastně fakt jako lidi říkají, že to je super, konečně se tady něco děje. Ondřej David vlastně dal dohromady konferenci učitelů s názvem Kdo je tady učitel? A pozval vlastně přední oceněné učitele z různých předmětů a ty vlastně budou streamovaný v sobotu od 16 hodin bude stream, kde vlastně ta konference bude probíhat ve vzduchoprázdnu na kanále, vlastně našem kanále. To jsou taky novinky všechno. To jsou novinky, protože to mělo být samozřejmě pro veřejnost a potom zážitkové hodiny, to je vlastně pro rodiče, studenty i vlastně jejich žáky. Tam máme samozřejmě limitovaný počet osob, ale vlastně také to bude streamované a vlastně bude teda možnost se tomu i vrátit vlastně v záznamech na našem kanálu. Takže pro všechny, kteří se chystají zase učit svoje děti doma, tak si můžete naučit učit líp. Bude tady spousta inspirativních zážitků, teda online. Všichni se to naučíme nakonec. Dani, ještě určitě i ve výstavě něco, co se týká naučit se kreativita, učím se
naučím tě. Já jsem ještě chtěla říct, že se tady 3 týdny, skoro měsíc, ten prostor připravoval, celý se vyčistil, pracovali tady umělci a celá řada desítky lidí a máme to otevřené jenom 3 dny, tak všichni přijďte, prosím. Já vám moc děkuju, my se tady určitě uvidíme, protože všichni prostě si tohleto studio oblíbíme a bude to asi jediné místo, kde se opravdu bude moc příští týden něco dít po jednom. Si budeme říkat, jaký máme skvělý plány, co nás všechno napadá a co vlastně můžete vidět na výstavě. Já vám děkuju, držíme si palce na opening a budeme prostě pokračovat, i když to bude všechno jinak. Tak zatím. Tak díky. Díky. Tak, dobrý večer. Zdravíme vás ze studia 4x4, které vzniklo v rámci festivalu 4+4 dny v pohybu. Tady vlastně v pražských Strašnicích. Ta situace je strašná a uvidíme, jestli nebude strašnější, nebo strašnická, nebo něco. A jsme tu tady proto, aby jsme vám společně představili vlastně program, který jsme pro vás připravili, protože nejbližších 8 dnů budeme vysílat pravidelně z tohoto místa. Jak jste už viděli v předcházejícím videu, přimlouvali se k vám organizátoři festivalu, který v tady těch komplikovaných časech, když je všechno jinak, se rozhodli pro vás stejně zorganizovat tady tu akci a jak vidíte, každý dělá po svém. Takže já předám slovo teď tady Katce, která nám taky něco řekne. Také zdravím a ráda bych uvedla, že doprovodný program, kterého jsme součástí, je letos na téma vzdělávání a my jsme se zaměřili konkrétně na kreativní vzdělávání, tudíž jsme si pozvali několik jedinců, spolků a organizací, které se zabývají kreativním vzděláváním a můžete nás sledovat na YouTubeovém kanálu 4+4 dní v pohybu, kde poběží samozřejmě i diskuze a další věci festivalu 4+4 dny v pohybu. Dalším spoluorganizátorem této akce je Petra. Já teda předám slovo ještě Petře. Já mám kromě mluvení hodně ráda i mlčení. Když se dá mlčet, to je taky úžasný, ale asi zrovna ne v podcastovém studiu. No, zkrátka začínáme. Já bych to prostě odbouchla. Začínáme. Takže teď bychom asi uvedli Variot Ideál. Ještě bychom rádi upozornili na design našeho studia. Josefino, předávám ti slovo. Tak tyto čtyřky vyrobil můj otec, Richard Wiesner, a myslím, že se mu docela povedly. Já taky myslím, že se mu moc povedly a tímto dost děkujeme všem, kdo se podíleli na stavbě našeho studia. A děkujeme i těm, kteří toto studio vybavili a samozřejmě děkujeme 4x4 dnům v pohybu. Danielo. Já myslím, že my jsme se už viděli a vy máte před sebou spousta jednotlivých rozhovorů. Jestli si pamatuju dobře, jak to jde po sobě, tak vás čeká rozhovor se skupinou Variot Ideál a přinesou vám všechno, co ví o moudrosti. Jejich instalaci můžete vidět celý víkend, je to myslím otevřený od 10 do 10, takže Variot Ideál. Doufám, že jste teda připravený. Spontánně. Takže my začínáme pozvánkou na výstavu. Máte jedinečnou šanci během soboty a neděle vidět instalaci Variot Ideál a jejich moudrost. Máme tady výzkumný projekt, jsme ve škole, takže se samozřejmě všechno zkoumá, učíme se nové věci a já bych chtěla autory tohoto výzkumu poprosit, aby nám představili svoje metody, svůj plán, vlastně o co vám vůbec jde. A jenom evidentně jste tu 3, tak kdybyste byli tak laskavi a představili se navzájem. Můžu vás poprosit? Podívejte, my jsme Variot Ideál. Tohle to je Honza Kalivoda, já se jmenuji Honza Derner, tohle je Švejda, to je Tom. Říkáme mu Tom a máme ho tady na výzkum, aby jsme zjistili, jak se Trump chová, jaký má návyky, co z těch návyků potom vychází. My třeba tady mám už
jeden takový vzorek, tohle je buřt, který Tom pekl včera nad ohněm, tak my potom je prozkoumáme a zapíšeme si všechno. Tady máme klacek, kterým Tom, no to řekne asi spíš. Šťourák, no, toto je prostě, to je, my jsme to nazvali ošťourák, prostě takový klacek, který používá dost často a hrabe. Tím ošťourává oheň? Ošťourává tím oheň, no. Je to opálený. No, to jde vidět, no. A, ale je to zajímavé, že používá různé dílky toho, těch ošťouráků a i tloušťky, že není to nějaký takový jako nástroj, který by měl furt typický tvar. A někdy ho nechají zničit právě, to je jako zajímavé. Můžu se vás teda zeptat, s tím ošťourákem vy máte nějaký speciální záměr, když vlastně šťouráte do toho ohně? No já si myslím, že nemá asi podle mě, ne? Co jsme zatím se nám podařilo zjistit, tak většinou se snaží to žhaví strkat jakoby víc na střed, než ke kraji. Ale není to pravidlo, takže ještě ten výzkum zkrátka, nevíme. Vlastně, je to ještě jsme nezahájili. Ještě ale většinou ke středu teda to strká, ty žhavý uhlíky. No, já nevím, já vám jako to se děje a já si trošku myslím, že to je ale jenom naše nějaká plána naděje. Že on ve skutečnosti v tom jenom tak bez hlavy jako šťourá. On dost mění ty věci. Třeba tady ten buřt je nařezaný, my tomu říkáme indián, tomuhle tvaru, ale on vůbec nedodržuje nějaký tvary, jako že by řezal v pondělí indiána, úterý ježka. On to dělá úplně nahodile. Jsme tam ještě nevykoumali, jsme tam ještě žádný systém. Já bych poprosila všichni, co se koukají, tak kdybyste věděli něco o tom, jestli mají Trumpové systém jednak ve šťourání a posouvání uhlíků, anebo v nařezávání špekáčků, tak určitě můžete komentovat pod tento příspěvek, anebo přijďte v sobotu a v neděli na výstavu a tam můžeme vlastně naživo se o tom bavit, anebo můžete zapisovat do vaší evaluační knihy. Já jsem se chtěla zeptat, jak budete zkoumat zpívání v této době, protože si myslím, že pro Trumpy zpívání, nebo jak vlastně vy se k tomu vztahujete, co vám to dělá, že teďka vlastně asi nebudete moc zpívat? Tak on zpívá, on to jako moc neví, co se děje myslím, kolem něj. Já si nespívá, korektně, určitě nespívá. On si tak brouká a hraje na kytaru. My to zaznamenáváme na magnetofon B4 a můžete si k nám ty pásky přijít poslechnout, pokud máte taky magnetofon B4 doma. Ještě máte něco, co byste všem našim divákům rádi vyřídili? Nebo jestli Trump má k tomu... Mu asi došla voda. Trump bez vody je jako klacek bez špekáčku, takže... Asi budeme muset jít, já se omlouvám, to je trošku blbý. Každopádně my se budeme těšit, jste v prvním patře, pokud vím, takže sobota a neděli první patro, výzkumný projekt, co s Trumpem. Takže děkuju vám a nashledanou. Jo, tam jde. Tak a jsme zpět ze studia 4x4 v rámci 4+4, kol je 3, je 25 a dost bylo matiky a padlo moje milou povinností tady v průběhu asi posledních 30 sekund nebo 25 sekund nebo 20 sekund, já nevím. Podařilo se nám tady chytit Lukáše, který nám představí který nám pustí další video, které pustíme a zároveň Lukášovi se tady povedlo chytit Ondřeje, který představí sám sebe, vlastně v podstatě Ondřej. A Lukáši, Ondřej, chodíte často na tady na 4+4? Ondřej, chci začít, máš mikrofon? Já až po tebe. Dobře, já chodím poměrně často, snažím se nevynechat ani jeden rok, kromě teda předchozích 20. Já jsem tady úplně poprvé. Tak to je skvělé. Tak Lukáši, ty mi řekni, nejoblíbenější místo za těch pár let? Desfurský palác, bez debat. Co říkáš na školu? Škola dobrá, ale chybí tady bar, jestli to můžu říct online. Jo, všichni máme tady roušky a jsme od sebe 2,5 metru v podstatě, skoro. Jo. Takže, co nám ještě řeknete, kluci, když už tady tak sedíte hezky? Já jsem kvůli baru přišel. Ondřej, to tě asi zklamu, bohužel. Tak jo, příště ne studio, bar, jo, příště poprosím dám a my musíme si říct. Tak Lukáši, co nás čeká teď? Dovolte, abych vám představil dalšího umělce, kterým bude Petr Válek.
kurátorovaný Milošem Vojtěchovským. A video poprosím. Tak už je, jo? Jo, můžem.
úplně nenápadně vkrádám do instalace. Doufám, že nedostanu baterku a nebudu muset hmitat. Jeden z mých velkých hrdinů a zdroj obrovské inspirace je umělec Petr Válek. A my máme tu možnost vidět jeho instalaci celý víkend ve druhém patře. A já jsem strašně ráda, že mám možnost s Petrem mluvit úplně naživo. Můžu se tě zeptat na nějaké věci? Pro mě to, co děláš, je vlastně hrozně zvláštní věc, která je plná neklidu, ale zároveň mě to hrozně uvolňuje. Tak by mě zajímalo, co, jak s neklidem a s napětím pracuješ ty, jak to máš položený. Právě myslím, že tam je zároveň ten klid a to napětí, že tam je vlastně to ticho a zároveň ten hluk. Jo, že to je jako nějaký minimalistický pohyb, jako když třeba šumí vítr nebo něco takového. A zároveň to vytváří neklid toho chaosu, jako že to není úplně předem jako nejde předpokládat, co to udělá. Prostě žije si to svým vlastním životem, takže já tomu třeba říkám, umělá inteligence, protože, ale myslím inteligenci jako kdyby přírody, ne lidskou, prostě takovej ten zdánlivý chaos. Že to je vlastně taková ta harmonie té jemnohmoty, která funguje sama o sobě, ty totiž do toho vnášíš, máš pocit, že, nebo mně se zdá, nebo na mě to tak působí, že do toho ten neklid vnášíš ty, protože ten zbytek je vlastně v nějakém klidu a tím rozkmitáním. Posouváš, jako kdyby ten Matrix ještě někam jinam. Vnímám to blbě? Nevím, tak mě jako zajímá nějaký neklid, jako jak něco jako rozvlnit, nějakou hladinu, prostě nějakého ustálení. Prostě, jo. A zároveň inspiruje ta příroda, kde ten neklid jako bije, ale zároveň je to klid, že? Akorát špatně třeba pochopený námi. Jo. Je to, že pracuješ vždycky s tím materiálem, který nacházíš, to je evidentní, že si vystačíš jako kdyby s málem. A v této naší době, kdy nás to žene možná dál a dál, k této hranici vystačit si s málem, ty jsi tak začal záměrně, jako že tě to zajímalo, anebo máš tam nějaký jako koncept, nebo co je ten tvůj začátek? Já tě vlastně sleduju asi teďka 2-3 roky. A zajímalo by mě, jak ses k tomu odhodlal, nebo co tě k tomu vedlo? Tak to bylo postupně, třeba jsem experimentoval, že jo, s elektronickým a nástrojem a takhle jsem chudskou hudbou. Ale mě na tom právě zajímá, tady v tom jsem se nějak našel, v tom mě zajímá to kutilství. Jakože ti vesničtí kutilové prostě použijí první, co najdou, nějaký drát. Prostě, že jo, a mě to taky baví, prostě fakt jako vzít se po ruce a nehledat jako něco vhodnějšího, ale použít úplně to první věc, kterou najdu, jo, schválně. Jako. Tak to mě baví. Že v tom je taky pak takový jako materiálový chaos, že to všechno. A baví mě právě nacházet to v přírodě, ty drátky a takovýhle věci, že tam je i ten příběh toho, kde jsem to našel třeba. No a to mě teďka vlastně ještě se vazbí. My jsme teďka, ten festival letos se koná ve škole, která byla hrozně dlouho zavřená a spousta toho programu je vlastně taky zaměřený na to, jak se učit nebo jak učit. A mluvíme hodně o kreativitě, vlastně jak potom v dětech nebo v nás samých tu kreativitu podnítit nebo rozvíjet. Je to vlastně možná něco, co by se mohly učit děti ve škole? No tak děti to mají vrozený. Tady, že... No to je otázka, promiň, že ti do toho skáču. Mně se právě zdá, že to je otázka, jestli jsme jim to trošku nepokazili těm dětem. To určitě, ale jako sami o sobě to mají, protože já se inspiruju hodně dětma. Vím, že oni jako takhle s ním pracují, s tím materiálem, co najdou, že jo, tak si z toho udělají něco. A, ale pak právě my jim už jako řekneme, že to je škaredý, nebo že to musí být nějak, oni už to vidí kolem sebe, jak ty věci vypadají, že. A, takže se pak už začnou, vlastně vidí, že to není ono, prostě, že se nemůžou s něčím srovnat, s nějakou dokonalostí, tak to úplně nechají. To a mě právě baví ten dětský přístup k tomu. A zároveň vidím, že i děti na to zajímavě reagují, že je to hodně zajímá. No. Tak
Tím bych možná dneska navedla vás všichni, kdo chcete se o víkendu přijít podívat. Ty tady máš výstavu v prvním patře, instalaci vlastně svých objektů. Tam máš nějaký konkrétní téma? No tak já, na mě zbyly ty záchodky a mně to přišlo jako zajímavý, že je to taková sterilní jako místnost, jo, která právě tam chybí nějaká ta přírodní abstrakce. Tak a teď já jsem fakt jako nevěděl, co s tím, ale napadlo mě, že právě použiju ty větvičky a provázky a udělám takovou konstrukci a je tam tlačítko, kterým to jde celý spustit a ozvučí se všechny ty pisoáry prostě. Jo, se tak jako rozkmitají. Tak my se budeme těšit a já vás teda zvu, přijďte si rozkmitat pisoáry v prvním patře 4 dny, Strašnická škola v sobotu a v neděli teďka v říjnu. Tak děkujem a děkuju moc. Je strašně těžký nemrkat. A to není slunce. To je fakt hodně těžký nemrkat. Tak je mou velmi milou povinností uvést Jiřího Kovandu. Jirko. A my tady máme další okénko v našem studiu a protože výstavu můžete vidět jenom v sobotu a v neděli, tak se vás sem snažíme natáhnout co nejvíc a pro ty, který tu výstavu nebudete moct vidět, tak se vám snažíme dodat co nejvíc informací. A já se tady mám možnost setkávat s naprosto fenomenální partičkou lidí a jedním z těch hostů našeho studia je Jiří Kovanda. A já vás tady moc vítám. Děkuju, že jste za náma přišel a chtěla bych vás poprosit nějaké informace o tom, co máte vystaveno. Vy jste říkal, že to není nic interaktivního, že to je úplně obyčejná statická výstava. Ano, na koukání. Na koukání. S nějakýma věcma. Já jsem celý dětství i mládí strávil tady v té čtvrti. Nedaleko odsud jsem chodil do sousední školy, která dnes se jmenuje Základní škola brigádníků. Tenkrát to byla Základní škola Julia Fučíka. A já teda, když jsem dostal tady tu příležitost, tak jsem se rozhodl, že využiju jednak prostředí téhle školy, který jsme říkali vždycky stará škola, a že bych to nějak rád propojil s tou sousední školou, kam jsem chodil já a kde jsem strávil dětství. Takže ta instalace sestává z toho, že jsou tam jednak věci, které v té třídě, kterou jsem si zvolil, tak které už tam byly, nějaké materiály na vyhození, nějaké zbytky svítidel tam jsou, takže to jsem využil. A potom ve spolupráci s Ondřejem Horákem jsme navštívili i tu sousední školu. On měl k dispozici odtamtud nějaké učební pomůcky jednoduché, nějaký na geometrii a tak, tak to přinesl a to jsme použili taky v té instalaci. A nakonec
taková jako zásadní věc je, že Ondřej oslovil jednu třídu v té sousední škole, kde několik žáků vytvořilo, složilo origami z mých vysvědčení, z kopií mých vysvědčení. Já jsem se lekla právě, protože kdybyste někdy musel dokazovat, že jste absolvoval základní školu, tak... Jo, takže tam jsou origami z mých vysvědčení, které dělali současní žáci té sousední školy. Plus je tam ještě tři zarámované obrázky, takový koláže, které jsou sestaveny z fotografií, jednak z mých školních fotografií z těch let. A jedna fotka tam je úplně z mýho velice raného dětství, kde jsem ještě v kočárku. Je tam tatínek a maminka a stojí tady před budovou tady té školy. A ta škola, protože já vím, že byla postavená jako zvláštní škola, nebo jako za té doby, co vy si pamatujete, fungovala jako běžná základka? No, já si to teda popravdě moc nepamatuju, ale myslím, že tenkrát už jako běžná základka nefungovala, myslím. Ale chodila jsem do té školy moje maminka, jako na základní školu. Jo, já si vůbec nedovedu představit, vlastně ono to vypadá, my když jsme tu budovu procházeli, tak je taková celkem jako v dobrém stavu relativně, že vypadá, že ty žáci odešli nedávno. No, ona je památkově chráněná taky a nedávno zajímavý je, že zrovna nedávno jsem viděl nějakou fotku v novinách starou, někdy z přelomu 19. a 20. století, kdy už tady ta budova stojí a je to tamhle jakoby z vršku. Taková sama, že jo? Úplně sama, jo, no. Jo, to jsem taky viděla. Jako před tou školou je nějaký jako pole nebo louky a tam se pasou kozy a je to nádherný. Ona vypadá taková opuštěná, taková, my jsme se o tom myslím bavili, že proto... jak byla koncipovaná jako speciálně, nějaká jako zvláštní škola. Ale původně byla asi základní, normálně si myslím. No já právě moje máma nechodila. Kdybyste dohledávali, ne, maminka máma určitě nechodila, nechodila do zvláštní to tady prosím vás dáváme na vědomí, že maminka nechodila do zvláštní školy. Nicméně ještě předtím, ta škola stála ještě předtím. Takže kdybyste někdo věděl, jak to s tou školou bylo, tak nám prosím vás napište do komentářů nebo kamkoliv na festival nám přijďte říct. Mě by zajímalo, my tady se hodně bavíme o tom od začátku, kdy se festival vlastně koncipoval do této budovy, tak diskutujeme vlastně vzdělávání. Tak máme za sebou takový jako zážitek, teďka ten jarní celkově diskutujeme, protože jsme taková generace, co má děti školou povinný nebo systémem už dotčený. Je něco, co pro vás je, co by se dalo přenést jakoby z toho zážitku vzdělávacího, co vy jste zažil, nebo co o vzdělávání vy víte jako do budoucnosti? Chtěl byste něco přenést? No, to já nevím, já teda dlouhý léta už působím ještě navíc ve právě, školách, protože právě, vy ještě sám ale působíte. Na vysokých školách, takže trochu, to je trochu jiná jako zkušenost samozřejmě. No a z tohohle období akorát mám zkušenost, že to nejde dělat online. Jo. Že bez toho... Děkuju, takže já zdravím všechny z vás, kteří se na nás díváte online, nejde to, ano? Že prostě ten bezprostřední kontakt s těma lidma je nezastupitelný a prostě dá se to jako po nějakou kratší dobu se to dá asi vydržet a když je to nezbytný, tak se to samozřejmě dá, nějak to funguje, jo, ale rozhodně to natrvalo absolutně si myslím není nahraditelný. No. No, to myslím, že je nás hodně, ale vlastně dostáváme se do situace, kdy se s tím musíme nějak poradit. A já mám nějaký, jako vlastně mají na to názor nějak moje děti, co by od té školy chtěli, když ještě navíc vy vlastně učíte sám a absolvoval jste školu v době, prostě, kdy ten systém ještě byl jinak nastavený. Mě zajímá ta kreativita. Co si myslíte, že vlastně podněcuje v člověku kreativitu? Co to jako je? Nebo co máte vy za zážitky a co potom vlastně taky, jak pracujete se svýma studentama? Mně to přijde vlastně jako by ta nejdůležitější věc. Já nevím, co jiného by se měli jako lidi ve škole učit. No, to je těžká otázka. Pardon, já se teda omlouvám. Ale co podporuje kreativitu? No já myslím, že my v našem ateliéru vlastně necháváme hodně volného prostoru a volný pole působnosti. Spíš jako se zaměřujeme na otevírání nějakých možností, na vnímání, na bezprostřední vnímání, na zakoušení prostě třeba každodenních věcí.
víc než že bychom se soustředili na nějaké směrování někam nebo na nějaké zpracovávání nějakých úkolů nebo nějakých složitých zadání. Takže já myslím, že kreativitu nejlíp může podněcovat prostě otevřenost, vnímavost ke všemu, k banálním věcem, k každodenním věcem a nesoustředit se na to, co je jakoby důležitý, co je jakoby závažný, ale vlastně snažit se být vnímavý vůči všemu. No. Já žádný recepty nemám a vlastně ani žádný metody, co se týče mýho kontaktu se studentkama a se studentama, tak prostě my vlastně chodíme na ty setkání většinou bez nějaký přípravy nebo bez nějakého tématu, kterému bychom se chtěli věnovat a vlastně necháme to, jak, co se zrodí, co vyplyne, prostě sedíme kolem stolu a mluvíme o věcech, které zrovna koho napadnou, někdo přinese nějaké věci, na kterých zrovna pracuje, o tom mluvíme, co kdo viděl, nějakou výstavu nebo film, to je jedno. Takže vlastně necháváme to plynout tak, jak to přichází na mysl ty věci a snažíme se prostě otevřeně se stavět k těm věcem a vyjadřovat se k ním a na základě toho prosím rozvíjet ty věci, na kterých ti lidi pracují. Tak podle toho, co říkáte, já teďka jsem přemýšlela o tom, že vlastně mluvíte o tvorbě. Ano, já teda to, co je moje úloha v té škole, tak je to vedení ateliéru, takže my v ateliéru nevyučujeme žádný jako teoretický předměty. To je prostě praktická činnost, kdy studenti a studentky prostě vytvářejí svý práce. No a mě právě napadá k tomu, protože já jsem úplně z jiného oboru, vlastně věnuju se divadlu. A tam ta tvorba prostě musí taky nastat jako vlastně v určitý fázi, nebo je to, vždycky se jí dotkneme. A tady na festivalu vlastně myslím, že můžeme hledat nějaký přesah, jakým způsobem se dá tvorba vlastně potkávat v tom běžném životě. S kýmkoliv tady mluvím, tak vlastně se vždycky dostaneme k tomu bodu, že si musíme všímat, nebo musíme. Je to šikovnější pro tu tvorbu, pro tu kreativitu, vlastně všímat si těch jednoduchých věcí v životě. Taková ta vnímavost na, ať už je to jenom světlo, smyslový věmy, tok myšlenek, právě myslím, že je to hodně o času a o soustředění, který dáme tomu našemu vnímání. Jestli je tam vlastně, jako dítě, setkal jste se s takovýmhle momentem, který by tenhle ten jakoby pocit, ten podnět té kreativity ve škole u vás navodil? Ve škole? Tak no to já si právě si říkám, jak by ta škola mohla fungovat, aby vlastně jsme byli schopní v sobě tu kreativitu vlastně nějakým způsobem uchopovat. Já si teda ze školy, ze základní školy na nic takového vlastně nepamatuju, jo? Že bych zažil tam něco, co by mě nějakým způsobem nasměrovalo k tomu, čím jsem se později zabýval. Teda spíš to co mě zajímalo, potom vycházelo z prostředí spíš kamarádů a mimoškolních aktivit, než přímo z té školy. No. Takže ale i když samozřejmě v té škole to bylo, protože to první, co jsem tyhle ty přátelství nebo ty vazby prostě pak spolupráce a tak vlastně ty zárodky toho pocházely ze školy, jo, ze základní školy, z té třídy prostě, kde ty známosti nebo ty kamarádství, které tam vznikly, tak vlastně pokračovaly potom po té základní škole a na základě toho jsme pak jako dělali dohromady nějaké věci, ale to už to je skoro náhoda, jako že jste se potkali, nebo to už nesouviselo jak s tou školní činností, prostě tam v té škole. Já jsem teda končil devítku v 68., takže to bylo takový trošku jako uvolněnější, takže už v té třídě vznikla jako Big Beatová kapela a to byla taková partička několika lidí, kteří prostě se scházeli a jak jsem říkal teďka, tak to pak to pokračovalo i po té základce a
vlastně v rámci tady toho jako kamarádství, tak prostě jsme se seznamovali, každý měl nějaký kontakt s něčím, a tak jsme se vzájemně seznamovali, obeznamovali s literaturou, já nevím, s hudbou, s výtvarným uměním, takže jakoby s tou školou to souvisí, že ty lidi, jako jsme se dali dohromady vlastně v té škole, ale vlastně, že by to pramenilo přímo ze školní výuky, to si nepamatuju. A ještě mě teda k tomu napadá jedna věc. To znamená, že jste měli třeba po škole mnohem víc času spolu bejt a říkat si tyhle ty věci a trávit čas a prožívat. Trošku to směřuju tam, že vlastně mám pocit, že v současné době, a to je teda jenom hodně tady moje osobní vsuvka, jsou děti hodně zaneprázdněný právě tím, že se snažíme, aby se rozvíjeli, a dáváme jim strašně moc skvělý podmínky, jako spousta kroužků a podnětů, a říkám si právě, jestli tady ten čas, o kterým se bavíme, kde vzniká třeba ten kreativní nápad, anebo přijde ta myšlenka a tenhle čas na ty různé rozhovory a chyby a bloumání. No, tak já teda nevím, jak to je teď, že jo, ale já jsem do žádných kroužků nikdy nechodil. A rozvinul jste se poměrně kreativně. No doufám, ne? Aspoň trošku. Ale toho volného času, myslím, bylo dost. No. Já nevím, kolik, jak to je dneska, že jo, tak já nevím, my jsme ve 2 hodiny byli doma odpoledne, že jo, a pak už byl volný čas teda. Takže je to možná cesta. Ještě mě napadá, když jste spolupracovali vlastně s těma dětma z té základky vedlejší, jak to probíhalo, nebo jako, jak tomu byli otevřený, nebyl to nějaké, jako, to by mě zajímalo. Někdy mám pocit, že děti dostanou zase další úkol, teďka jako kreativní, tak teďka vlastně spolupracujete na festivalu, tak to tady udělejte, my z toho pak máme výstavu, a nebo vlastně to chtějí? Jakou máte zkušenost? Bohužel vám nemůžu říct, protože já jsem toho nebyl. To zařizoval, my jsme se domluvili s kolegou Ondřejem Horákem, který jako, s kterým na tomhle projektu spolupracuju, a on v té škole byl a s těma, já jsem teda tam byl jenom se podívat, jak to teďka tam vypadá, ale tady tu konkrétní činnost už dělal s těma dětma on a oslovil, to dělala jedna paní učitelka s třídou, s nějakou 7. třídou, teda, takže nevím, jak ty děti v 7. třídě k tomu přistupovali, tak nevím, možná to mohlo být docela zábavný z nějakých starých vysvědčení skládat vlaštovky. Tak my si pozveme Ondřeje Horáka, aby nám vysvětlil, jak děti reagují na skládání cizích vysvědčení. Já si myslím, že tam našli spousta zajímavých věcí, ale to možná uvidíte všichni na těch origami, protože tam ty vaše známky budou asi vidět. No ale moc nejsou, že ono to je složený. Je to šikovně složený, takže jste vymyslel dobrý koncept. Ale měl jsem docela dobrý známky. Jo. Tak skvělý. Tak kdo chcete, prosím vás, vidět vysvědčení složených do origami, tak máte možnost ještě v sobotu a v neděli, a jinak už asi nikdy. Děkuju vám a těšíme se. Já děkuju. Zdravím vás zpět ze studia 4x4 v rámci 4+4×25. Je mou milou povinností uvést dalšího hosta, kterého jsme dneska tady v prostorách Strašnické školy vyspovídali, ale předtím se zeptám kolegyně Petry, jak se jí líbilo zahájení festivalu? No, samozřejmě, že se mi líbilo zahájení festivalu, byť je to taková zvláštní situace ta letošní, no. Je to prostě zvláštní, že jo. No. Ale některé lidi si, jak kdyby já mám takový pocit, dávají klapky před oči. Jo, no tak jasně, vždycky takový lidi nějaký byli, který si dávají, a jsou, který si dávají klepky před oči. To je jasný. A myslím si, že jeden z těch lidí, který si ty klapky před oči nedává a hledá vlastně to umění, které konfrontuje ten svět, je jednoznačně Milan Mikuláštík, kterého můžeme potkat. Souhlasím. V Národní technické knihovně, kde vede vlastně výstavní program a je hlavním kurátorem a představí a bude mimo jiné mluvit i o Magdaleně Kašparové a je projektu Osobní archeologie. Tak, my poprosíme naši režii a pustíme si tedy další video. Já vás vítám u dalšího mini přenosu z našeho studia. 4+4 dny rovná se 3 dny v pohybu. A dneska, nebo v tuhle chvíli se budeme bavit o výstavě.
Vítám tady Tomáše Žižku a pana Svobodu. Tomáše, ty jsi tady měl mít spousta jiných projektů, nebo určitě taneční projekt. Můžeš nám klidně o tom říkat? My si tady dlouze říkáme, co tady mělo být a nebude, ale možná pojďme napřed pozvat všechny na to, co můžou vidět o víkendu. Sobota a neděle, od rána do večera otevřeno. A, takže vlastně já začnu vlastně od toho, nebudeme se přetahovat. Tak začnu od té soboty, neděle, vlastně já tady dělám workshop, je to 4 dny plus 4 dny plus Tanec Praha, workshop, který se jmenuje Tanec školám. To je dlouhodobý projekt, který vlastně funguje přes Tanec Praha, můžete znát, některé děti vaše možná se ho účastnili. Je to vlastně trošku jako pro mě taky neznámo úplně kam, protože dělám vlastně v kreativním partnerství, to je zase takový jiný projekt pro školy, pro základky. A vlastně mě zajímá na tom workshopu v podstatě potkat choreografy nebo tanečníky, soudobé lidi, kteří tvoří vlastně nejenom teda v těch uzavřených prostorách, jako třeba divadelních sálech nebo galeriích, ale pouští se do toho terénu. No a tady vlastně pro mě byla výzva vlastně otevřít ten workshop trošičku jako v možnosti vidět to jako ve škole, a já jsem nechtěl tělocvičnu, protože většinou tam končí ten tanec pro školy, a řekl jsem si, ne, tady je jedinečná příležitost použít tu školu jako celek, jako organismus. To, co se normálně nesmí, tančení, pochodbách, vlastně běhání, přesně tak, na záchodech. Takže tady tak budeme něco takového v sobotu, v neděli vyvádět, a je to od 10 do 5 každý den, s tím, že od 6 hodiny by měl nastat nějaký výsledek nebo nějaká epizodická vlastně předváděčka toho, na co jsme si tady s těma účastníkama přišli. To znamená, že lidi, kteří přijdou na výstavu, můžou sledovat celý ten váš proces, protože vás potkají všude. My tady budeme tak jako asi patrně, a mně se to moc líbí, že budeme vlastně i vychutnávat ty jednotlivé instalace a ty místa, i s tím, že už názorově nebudeme se, chraň Bůh, to nějak představovat, ale vlastně budeme na to reagovat. A co vás součástí zajímá, jako co je vlastně, když říká, že budete mít nějaký výstup, my tady se různě bavíme o tom, jestli právě musíme mít pořád nějaký výsledky, jestli třeba nestačí to, že chvilku běháte po chodbách a máte zážitek. No, my je teda cílem toho výstupu? Vlastně já jsem to nazval jako workshop ComNC, jako Komenský, ComNC. A vlastně je to součást vůbec pohledu pojď a koukej se, dívej se, nebo účastní se, nebo prostě buď. Či vlastně jenom takový vlastně pobytový proces vůbec pozorování, ale aktivního pozorování, než toho pasivního jenom. Ale to nesouvisí úplně s tou instalací, kterou jste tady dohromady dávali celý den? Asi i jo. Asi i jo, samozřejmě, protože i u vás se bude tančit, předpokládám. Určitě, u nás se musí tančit vždycky. No, my totiž jako oba dva jsme pedagogové. To jste tady úplně dobře. A vlastně samozřejmě Honza je mnohem víc zkušený pedagog než já. Nicméně vlastně já jsem si ho jako kurátor přitáhl k expozici právě na téma Jan, a jmenuje se to Jak, J-A-K, Jak dál. Jan, Jak dál. Jan, jak vůbec dál. Jak. Svoboda. Jak. Promiňte, nebo, no ne, ne tak ta svoboda tam... Svoboda tam je. Do toho určitě patří, to je nezbytná. A vůbec ta otázka, jak, je strašně důležitá, podle mě v učení, o učení se strašně zprofanovaný, protože ono celý život se zabývám otázkou, co učit a co neučit. Protože někdy toho učení je příliš mnoho a učení a tvorba, já to vidím jako velmi rovnocennou věc, protože pokud pojedu podle schémat, tak je to blbost. Pokud pojedu podle toho, co mě opravdu zajímá, co chci, proč to chci udělat, tak i to učení, i ta tvorba vlastně má smysl. No, my se tady toho hodně dotýkáme vlastně v těch rozhovorech, že
jednak učení se a učení, že s tou tvorbou, vlastně s tím procesem tvorby, s tím časem, který je daný, toku myšlenek, vnímání, smyslovým jako vlastně zážitkům, že to spolu hrozně souvisí a ještě v době si myslím, kdy to umění je tak jakoby odstrkovaný někam jako volnočasová aktivita, tak se tam vlastně dotýkáme vůbec toho, jakým způsobem žít, si myslím. No a tady bych trošičku, jako možná, že jsem jako to takový jako připravený tady na tu otázku a na tu situaci. Ale nedomlouvali jsme se, Tady nám strašně referenčně může pomoct právě ten jak. Jan Amos Komenský, jak. Protože vlastně ten asi možná, ale to ne, on je taky zprofanovaný, že jo, vlastně nebo špatně. On byl hlavně spíš mnohokrát různě používaný. používaný. Já bych řekl, že je takový přeposkládaný. Ano, velmi přeposkládaný. No a nám přišlo vlastně zajímavé ho v této pandemické době, protože on taky zažil 3 pandemické doby ve svém životě a vlastně 30letou válku a útěky a mory a vlastně katastrofy, ale vlastně furt hledal tu cestu a vlastně měl ten pozitivní vhled. Čili vlastně... Když vemete, jak je úžasný, že vlastně po smrti své manželky a první děti vlastně pokračuje dál úplně naplno. A naopak to možná ještě graduje, ta práce jeho, ta tvorba, která je neuvěřitelná, protože... Ale je hlavně hodně hravá, že jo? Ona je hravá, ale ona nejenom hravá, ona je s vírou, tam to na to nesmíme zapomenout, ta víra tam je. On věřil, on byl věřící člověk, byl to český bratr, musel do vyhnanství, že jo, samozřejmě po 30letý válce odchází. Shodou okolností s mým předkem jedním. Skončila tam jo, nám tady hodina zvoní, historie. teď bude přestávka. ale nesmíme běhat, takže, takže přeskočíme, takže přeskočíme přestávku. Teď se nám to tady narušilo, jak to bývá no se zvoní. No ne, já jsem, ta první věc, my jsme s Tomášem spolupracovali před pár lety na projektu divadla Drak, Labirint světa, Raj srdce, kde mě vyzval kvůli instalaci, která tam byla, a pak jsem nakonec tam skončil jako účastník toho divadelního performance představení, velmi výjimečného. Já jsem byl za to strašně vděčný, protože jsem vlastně si uvědomil, že věci, které vnímáme jako schémata, i divadlo se vnímá jako schéma, tanec se vnímá jako schéma, umění se vnímá jako schéma, že to překračování těch hranic, který Komenský udělal sám za sebe mnohokrát, byť se držel ty své víry, tak to je možná ta cesta. A právě jsem to chtěl říct, to tam zvonilo do toho, že jsem nějak v stárnu, že jo, každý člověk, když stárne, tak začíná nějakým způsobem hledat kořeny. A já jsem před pár lety začal hledat kořeny a zjistil jsem, že jeden z mých předků z otcovy strany byl s Komenským v tom vyhnanství, byl na tom útěku. Byl to nějaký pan Václav Hruška z Března, pan na Litolevci Launech, do toho se restituce nestahuje, jinak bych měl pivovary, bylo by to úplně jiný. Ale mě to spíš zaujalo, protože jsem si říkal, to je zvláštní, že jsem se k tomuhle dohrabal. A když jsem se tak hrabal dál, tak jsem najednou zjistil, že můj děda, kterýho jsem nikdy nepoznal, protože on umřel těsně po tom, co mu sebrali jeho dílnu na dřevomodelářství po druhé světové válce na za nástupu bývalého režimu, tak on měl práci, která mě úplně fascinovala. Dělal dřevomodel pro náhrobek Jana Amose Komenského v Nardenu, první náhrobek. A když člověk přemýšlí o tom, proč vlastně se živí tou pedagogikou, tak jsem si říkal, že tam asi nějak to prostě je daný, že to musí být, že ta cesta je nějak předurčena. No a vedle toho se samozřejmě, protože já si myslím, že ta pedagogika má být tak volná, tvořivá, kreativní. Za mě jsem teda ředitelem základní umělecké školy někde v Bechyni, kde jsem se vždycky snažil o to, aby ta tvorba byla to důležitý. A ta svoboda, že je to hlavní, tak já musím dělat taky, protože jinak bych nemohl učit. Tak a já ještě... Určitě, protože já se vás budu ještě obloučkem, tady máme to blízko, tak jenom vás navést do toho vašeho pokojíku, který najdete ve druhém patře, tady za záchodkama v rohu.
Určitě sobota, neděle může se běhat za tanečníkama a dojde se určitě až k vám. Možná, že tam budeme sídlit. A nebo dokonce se tam bude sídlit, tak ještě ty dořekni, co... Já ještě jenom prostě, abych k tomu představování vlastně Honzy. Honza jako v té pedagogické činnosti prošel vlastně od... Že? Od základky. Od základky až po... Tím, že jste vysokou... do ní chodil? Ne, učil ne, já jsem tam i učil. Pak jsem učil na střední škole uměleckých řemesel, pak jsem učil na pedagogické fakultě na katedře výtvarné výchovy. Kde potkal, a tady to chci zarazit, pozor, protože pro 4 dní velmi důležitá věc, tohle je dokonce oponent. Vedoucí práce. Vedoucí práce Pavla Štorka. Pavla Štorka. A takže zdravíme do kanceláře, do produkce Pavla Štorka. Rádi se podíváme, když tak, nebo můžeme se tady sejít ještě jednou na tohle specifický téma, jak na tom byl pan ředitel. No. Jeho práce, disertační práce. Máme na to příští týden čas, protože nebude festival, takže nebude můžeme festival, hodnotit. Já přijedu se rád podívat, děkujeme. To není problém. No tak vidíte, tak ono, je to hrozně zajímavé, že se tady nakonec sejdeme. Já si myslím, že ty věci se vracejí opravdu v kruhu a jedna z těch věcí, která zase navazuje na to naše povídání, jak se ty věci vracejí v kruhu, já jsem jeden čas s mojí ženou současnou strašně rád jezdil stopem po Evropě. Mě to strašně bavilo, protože člověk poznává lidi a vidí ten svět jinak než ze svého auta. Teď už bohužel jezdím teda tím autem a už to není takový, ale zase je to pohodlnější, už musím říct. A jednou jsme se strašně chtěli dostat do Chartru. Nevím proč, prostě jsem měl pocit, že mám navštívit Chartr. Byl to strašný stop, jeden z nejhorších stopů, co jsme jeli, protože jsme ještě asi v 7 hodin večer stáli na silnici, někde u Roánu a vůbec jsme nebyli schopni se o tam teď dostat. Pak nám zastavil člověk v nějaký Audině. Doufám, že to nebyl nikdo tady prostě, kdo vystavuje. Ne, nebyl, ale jsme se zbláznili. Přece nemůžeme bydlet v kempu, když nás veze autem, tak nás vzal k sobě domů. A já z toho bytu jeho, byl to právník, viděl tu katedrálu v Chartru už večer. A ráno jsem měl tu kliku, že jsem se tam dostal, když tam nebyly ty židle. To znamená, že jsem viděl ten labirint, mohl jsem si projít ten labirint a je to věc. A to chci dodat, že tady v expozici vlastně na tohle téma tady visí jeden obraz. A je to vlastně zase návrat, takový ten oblouk k tomu labirintu světa, ráji, srdce, protože ten labirint šartrovský má strašně zvláštní moment a to je souvisí s tou pedagogikou taky. Když ho procházíte, tak na první dobrou skoro docházíte do středu. Ale pak to uhne. Pak to uhne a vracíte se zpátky k okraji a trvá strašně dlouho, než se k tomu středu dostanete. A já si myslím, že tohle to je opravdu symbolická věc v té pedagogice. Protože člověk, který si myslí, že ten střed prostřelí, tak ho možná jednou prostřelí, ale podruhé se už mu to nikdy nepovede. To je věc, která je strašně opomíjená, protože my teď v té době, když si říká těch různých morových ran, který máme, tak já jsem smutný z toho, že se školy přiřadily ke kultuře, že se školy přiřadily k volnočasovým aktivitám, protože to je, myslím, to, co dělá lidi lidma. Ta práce, ta ekonomická rovina, která je tady tak preferovaná, je určitě důležitá, bez toho by spousta věcí nebylo, ale umění, školství není zbytný. Jak řekneme, že je školství zbytný a umění zbytný, co jsme teď řekli, tak je to špatně. Myslíš ty omezení? Omezení. Hmm. Jakýkoliv omezení v těchto věcech se stává totiž, když se cokoliv omezí, a neomezí se všechno, omezí se jenom něco, tak se říká, tohle je dobře a tohle je špatně. Bez tohle můžeme žít. A já si myslím, že teda ani bez školství, ani bez kultury se žít nedá. Ne, protože v tom dělám a že mě to baví, ale protože si myslím, že je důležitý to omezit, aby se mohlo vládnout blbcům. Tak to určitě, my jsme tady mohli sedět ještě hodně dlouho. Já vás všechny zvu, abyste vstoupili do labirintu strašnické školy, protože tady určitě taky budete mířit rovnou k nějakému cíli, ale
tady ještě není úplně uchopitelný. Přijďte se podívat, uvidíte tady jednak výstavu, jednak tanečníky o víkendu a pojďme se bavit o tom, jakým způsobem procházet labirintama, který nás potkávají v životě. Děkuji vám moc, pánové. Děkujeme. Děkujeme. Děkujem. A hezký víkend. Děkujeme. Takže viděli jsme video, ve kterém vystupoval Tomáš Žižka a Jan Svoboda. A momentálně přichází na řadu Milan Mikuláštík, jakožto kurátor osobní archeologie s Magdalenou Kašpárkovou. Já vás vítám u dalšího okénka v našem studiu. Vítám zde kurátora jednoho z 25 na letošní výstavě, Milan Mikuláštík. A já bych tě chtěla poprosit, aby si nám srovnal. Ty jsi dělal výstavu loni, kurátoroval si celou velkou výstavu. A teď jsme se bavili chvilku v té přípravě o tom, jak podobný anebo nepodobný jsou si témata. Letos teda je téma Všechno je jinak, všechno je jinak. Loni jste pracovali s tématem Nikdo nemá nic. Jaký to pro tebe je? Jednak mě zajímají vlastně ten vývoj těch témat, jak se ti s tím pracuje ve srovnání s tím, jak se vyvíjí třeba výtvarná scéna. A druhá věc je, jaký je rozdíl mezi tím, když kurátoruješ celou výstavu sám a když se o tom musíš dělit. Ono to bylo, že loni byl název celého festivalu Nikdo nemá nic a já jsem v rámci toho dělal výstavu a tam jsem si vymyslel název Nevšechno. Ale to se celý festival jmenuje Všechno je jinak, takže ono to se pěkně plete, že se to plete celý. Že jo? No a jinak já, pokud si dobře vzpomínám, tak vlastně v podobném duchu se ty názvy nesly už několikrát, takže to je vlastně, řekl bych, takový rukopis těch organizátorů festivalu, vlastně hrát si tady s těmi jako protiklady, řekněme. Tak ono to možná taky trochu souvisí s těma lokacema, ne? Jakože Nikdo nemá nic v Desfurském paláci, myslím, že rezonovalo taky jako zajímavým způsobem, jako když jsme ve škole a říkáme si, že všechno je jinak. Ono se zároveň na tenhle typ názvu dá udělat skoro všechno. Takže je to cokoliv. Taky trošičku alibi, děkujeme. Takže tohle to vymažeme my, až budeme postprodukčně pracovat na těch příspěvcích, to tady neuvidíte. Takže jinak všechno je jinak, všechno jinak je, platí. To je z starého židovského vtipu, jestli si dobře pamatuju, o tom umírajícím rabínovi, nevím, jestli to autor tady toho názvu vzal odtamtud, ale pokud si to dobře vzpomínám, tak to je, že umírá, to říkal Verich, jestli si dobře vzpomínám, že umírá starý rabín, kolem něho je shromážděná celá rodina a říkají mu, otče, odcházíš, nenechávají nás tady sirotky, bez toho, abys nám řekl, na co si během svého dlouhého života přišel, na to hlavní moudro. A rabín jenom sténá a nic neříká, tak oni pošlou do Berouna pro jeho syna, také už rabína, ten přijede a říká, papa, odcházíš, řekni nám tu největší moudro, na které jsi za svůj život přišel. Rabín se naposledy nadechne a říká, všechno je jinak a zemře. Takže začali jsme velmi korektně, takže tohle je filozofická úvaha za celou výstavu a tématem festivalu děkuju. A jak jsi to teda ty použil, nebo jak jsi na tom pracoval? Jak se ti to umění vlastně ten letošní ročník, kromě toho názvu, tak měl ještě jakýsi téma související s tou lokací, kterou je škola. Takže vlastně my jako kurátoři jsme byli osloveni, abychom pokud možno, i když to nebylo povinné, tak abychom se zabývali tématem edukace, vzdělání, školství. Mm-hmm. Takže já tedy v mém případě já jsem oslovil jedinou umělkyni, že někteří z kurátorů oslovili celou skupinu autorů, já jsem oslovil jednu mladou umělkyni, která ještě v současné době studuje na Akademii výtvarných umění, jmenuje se Magdalena Kašparová. A v podstatě jsme po nějaké diskuzi to vyplynulo tak, že ona tady pro výstavu připravila instalaci, která se zabývá jejím dospíváním, které probíhalo právě v době, kdy se tady ta škola zavírala. Takže ono to ten její vlastně vstup do té výstavy je jako nesouvisí přímo s edukací, ale souvisí jako s dospíváním studentky v době před 15 lety, kdy ta škola tady byla uzavřena. A vlastně místo, které jsme pro její instalaci zvolili, tak je velmi specifické. Je to jedna z učeben, ve které by byl situován takzvaný cvičný byt, protože tady
fungovala zvláštní škola nebo speciální škola tady v této budově. Cvičný byt. Ano, a v rámci toho, tady těch speciálních škol se používá speciální jako výukový, jak to říct, jako je to místnost, ve které byl před těmi 15 lety postavený byt se vším, co do takového správného bytu patří. To znamená, byla tam koupelna, kuchyně, obývací pokoj a ty děti, jestli jsem to dobře pochopil, tak je to primárně určené třeba pro autistické děti nebo děti s nějakými mentálními problémy a oni se vlastně učili tady ty banální úkony, které potom budou potřebovat ve svém praktickém životě, jako vysávání, utírání prachu, stlání postele. Prostě v pondělí utří prach. No. A údajně, jako jsem si to schválně hledal, tak že jak to fungovalo a údajně vlastně pro tento typ dětí lepší, když si to zkusí prakticky, že nestačí jim to jenom říct, takže oni opravdu, takže je to jakoby běžná praxe, že v těch speciálních školách bývají tyhle ty učebny, které vypadají jako kopie bytu. Já si teda myslím, že možná my, co máme děti pubertáky, bychom klidně takovýhle pokojíček nebo takovýhle modelový byt uvítali i na všech různých základních či středních školách. Já teda bych byla opravdu ráda, aby si to někdo vzal na starosti a ty děti by se naučil říkal, to mytí nádoby. Abych jim to nemusela, nebo nakládáním z myčky do myčky, že určitě jako. Ale pojďme se teda vrátit k výstavě. Mě by zajímalo, často se tady dotýkáme to jako vlastně spolupráce, že i vlastně jednak ve tvorbě, ale hodně v tom vzdělávání je to celý o komunikaci, o schopnosti vlastně předávání nějakých znalostí, myšlenek, názorů třeba nebo pohledů na věc. Jaký to je, když najednou kurátoruješ výstavu dohromady s dalšíma lidma? Říkala jsi, že vás bylo 25. Bylo to o spolupráci nebo jste si každý hrabali svůj píseček? V podstatě tady se kurátoři se tady sešli před měsícem a nějaký, jak si, jako kdo dřív, jako metodou kdo dřív přijde, ten dřív mele, si vybrali místnosti. Ale já jsem takže si teda vybral Occupy School. No a potom už každý si vlastně udělal tu instalaci do té jednotlivé místnosti, takže žádný jako centrální kurátorování tady neprobíhalo a každý si jako nominoval svý umělce do té své místnosti. Jako v mém případě to bylo, že já jsem vlastně okupoval tady tu místnost s tím cvičným bytem, která původně vůbec neměla být zpřístupněna, protože uprostřed té místnosti byla vykopaná díra do země. Ale mně se podařilo organizátory přesvědčit, že to jako stojí za to prostě tam, že právě ta díra je dobrá a ona opravdu funguje vlastně v rámci té instalace, protože Magdalena tam předvedla co přímo je to tedy v názvu její instalace, osobní archeologii. A ta díra v té zemi vlastně vypadá trošku jako archeologické vykopávky, takže my jsme jenom zakryli skleněnou deskou a je tam vlastně pohled pod povrch. Ano, přesně jak to říkáš, a hromada tedy toho vykutaného materiálu z té podlahy. A v kontextu toho jsou vystavené Magdaleniny sbírky, které vlastně ona dávala dohromady před těmi 15 lety. Takže je tam velké množství nejrůznějších relikví, materiálu, které ona si schovávala vlastně od té doby. Tam je důležité říct, že Magdalena Kašparová je opravdu bytostná sběratelka a archivářka, takže vlastně tady celá ta její instalace stojí na tom, že je tam velké množství artefaktů, které fungují jako jakési muzeum dospívání 15-leté dívky. To by mohlo možná zajímat slečny určitýho věku, podívat se na to, jak to třeba před 15 lety vypadalo v dívčím pokojíčku. Je to takový vlastně výlet do historie. Hra je tam vypsaná fixa jako podkres, jestli si ještě někdo z vás tu kapelu pamatuje. Vypsaná fixa, to si pamatujeme. Ještě bych se tě chtěla zeptat, ty jsi měl možnost podívat se po baráku, už je to vlastně většina věcí je nainstalovaná, protože dneska je opening a výstava bude otevřená v sobotu a v neděli. Máš už nějaký dojmy? Něco, co by si mohl tak jako, na co bychom mohli lidi nalákat? Nebo co je tady vlastně zajímavého pro tebe, protože jsi to nedělal celý sám, jsi překvapený? Abych pravdu řekl, tak jsem ještě skoro nic neviděl, ale těším se třeba na instalaci skupiny Bude konec světa, BKS, protože Jasně. František Skála mi říkal, že oni tady chodili do školy, což mi přijde vtipné, protože
vlastně všichni členové té skupiny tady prošli touhle školou, to už kdy to muselo být, že jo, to někdy v 60. letech. No. Takže to určitě bude zajímavé. A před chvílí jsem zahlídl instalaci Jiřího Kovandy, který chodil do školy o pár set metrů dál odsud, do konkurenční školy. Jiří, tady s námi seděl vyprávět, protože dokonce jeho maminka chodila sem do školy. Takže je to ještě navázaný ještě úplně další, vedle. No. Tak skvělý, takže se vlastně půjdeš podívat dneska, až se to otevře a o víkendu. Vy máte všichni taky možnost přijít se podívat dneska na zahájení festivalu. Bude tady vizuální performance a vlastně celý víkend je výstava otevřená, jsou prodloužené otvírací hodiny, takže neváhejte, ta možnost je opravdu jedinečná jenom vlastně v sobotu a v neděli, protože bohužel od pondělka zavíráme zase. Tak jo, děkuju moc. Taky děkuju. A užij si víkend tak na festivalu. Díky. Ahoj. Takhle, jo? A tady, jo. Takže budu říkat Čárka Zahálková. Ani nemám říct dobrý den. Dobrý den. Takže na videu se podíleli Čárka Zahálková, kurátorka Lucie Králiková a Jana Švecová, Serach Dubné a Kateřina Jirsová. Já vás všechny vítám na dalším, a tentokrát je to dámský kroužek, včetně teda psa, všichni jsme tady genderově vyvážený v tomhle studiu. A bavíme se dneska zase o výstavě, která se koná ve Strašnické škole u Strašnického metra v rámci festivalu 4+4 dny v pohybu. Bohužel festival bude trvat pouze 3 dny ode dnešního večera, v sobotu a v neděli máte možnost výstavu navštívit, včetně různých doprovodných projektů. A já dneska, nebo teď v téhle chvíli, tady mám umělkyně, které vytvářely pod vedením kurátorky Šárky Zahálkové. Ahoj, já vás tady vítám. My jsme se potkali teprve před chvilkou na chodbě, takže já vám předám slovo a jsem strašně zvědavá, co jste vymysleli. Já jsem vás potkala na dvorečku. No, dvoreček je právě to místo, které jsme se rozhodli okupovat. A já možná nejdřív představím tady autorky, přítelkyně, kolegyně. Tady je to Lucie Králíková, Jana Švecová, Sarah Dubná, já jsem tady Šárka Zahálková a Kateřina Jirsová. A jedna z věcí, která asi je za tímhle s tím vším, je snaha přivést sem do toho pražského strašnického prostoru něco mimo pražského, takže Lucie i Jana jsou rozkročené mezi Brnem a Ústím nad Labem, tak trošku, že jo? Jana možná ještě tak mezi Makovem. Sarah, ty jsi spíš Praha. Z Prahy. A my jsme přijeli z Pardubic. Takže takový celorepublikový projekt vlastně. No, skoro. No. Takže ještě Ostrava nám chybí. A nás teda od první chvilky, tedy nejdřív mě, ale pak jsem vlastně byla ráda, že jsme si to tak odsouhlasili všechny, hodně zaujal plácek za školou. A ten plácek za školou samozřejmě v sobě vyvolává takový ty vzpomínky na školní léta, co se tak jako dělo o přestávce, co se tam mohlo dít, co se tam dělo regulérně, co se tam dělo méně regulérně. A na to vlastně tak trošku reaguje ta naše společná instalace. Možná poprosím jednotlivé autorky, jestli Lucie s Janou by nepředstavili svoji část té věci. Tam je totiž skvělý to, že nemusíte chodit jenom po škole a můžete opravdu se zašít na dvoreček. Je to docela výhodný, je to takový křovíčko, je tam zarostlý. Ještě než vás teda, než uslyšíme jednotlivý ty nápady, nebo co jste tam instalovali, dámy říkali právě, že v nějakém stavu našli ten prostor, někdy oblídky byly kdy? V červenci? My jsme to vlastně viděli až tak jako měsíc a půl zpátky, nebo tak jsme se vlastně do toho zapojili komplet. Protože já, když jsem tu byla na prvních oblídkách, tak ten dvoreček byl nádherně zarostlej a postupně teda se z toho stává taková pozoruhodná podzimní džungle, ale vy jste říkali, že to má ještě další nový rozměr. Takže to klidně tam všechno do toho zahrňte, aby lidi věděli, co je čeká.
já nevím, teda nový rozměr, spíš mám pocit, že se tam teď z toho stal takový prazvláštní herbář, protože přijelo hodně aut s různými materiály a parkovali tam, takže tu polovinu zahrady slisovali, takže jsme měli chvilku nápad, že bychom přilepili izolepou, jenom bychom podpořili třeba teda ty různý zlatobíly třeba úplně jako placatý, že bychom to ještě nějak si z toho udělali trošku legraci, ale pak nám to vlastně přišla škoda, že ty lidi vlastně možná nepoznali, že to je ta zahrada, že jim to přišlo jako parkoviště a nám to přišlo něco neuvěřitelného, zarostlý nádherný plácek, kde si můžeme lecos představovat a kde by se ještě lecos mohlo stát. A teď vlastně najeli ty auta a měli jsme pocit, že vlastně ani nikdo nevnímá, že tam máme nějakou instalaci. Takže nový rozměr určitě jako tam vznikl a teď jde o to, jestli snad někdo pozná v té asi poslední třetině té zahrady, že tam něco... Tak ono to jako... trošku působí dost metaforicky, jakože v rámci současné situace ta destrukce umění probíhá evidentně v mnoha směrech. Probíhá, no. Jsou to teda hlavně instalace, protože my tady vlastně na výstavě už jsme se dotkli toho, že je tady spousta takzvaného normálního umění pro všechny ty lidi, kteří jsou zvyklí chodit do galerie a dívat se na něco statického, nebo jsou tu pohyblivé objekty, různě věci, které ani nevypadají jako výstava. Já myslím, že i to, o čem se tady můžeme bavit, je, protože jsme ve škole a vlastně pořád dokola se vracíme ke vzdělávání se vzájemně, učení se vidět něco nového, vlastně možná vidět i věci tam, kde byly a nejsou, nebo jsou úplně jako v jiné formě, než jsme na ně čekali. Máte k tomu nějaký jako postřeh nebo inspiraci v tomhle? Já myslím, že vlastně Sára v její části té práce, kde se jedná vlastně o zvukový kontext, který nakonec tedy není v prostoru té zahrady, nýbrž uvnitř, takže je to tak jako hezky prolezlý tím vnějším vnitřním prostorem, tak vlastně se jedná o selekci nebo sbírku vlastně rozhovorů, které jsou ze školy včelařské, kterou Sára absolvovala, tak o tom určitě může něco maličko říct. Tak ta zvuková vlastně instalace vznikla taky v tomhle prostoru, jakoby ta instalace samotná, kdy jsem už ten zvuk teda měla jakoby hotový a je to složeno vlastně z fragmentů rozhovoru včelařů, který jsem natáčela nebo jako sepisovala o přestávkách ve škole, kterou jsem navštěvovala právě 2 roky, jako takový učňák dálkovej a dlouho jsem s tím textem nějak jako pracovala, dlouho jsem ho měla v šuplíku a rozhodla jsem se ho editovat vlastně v takové míře, aby jsem okleštěla takový ten úplně jakoby přímočarej kontext toho, že se teda jedná o včely nebo že se mluví o včelách. A vypadl mi z toho potom takovej jako univerzálnější vlastně vyznění jakoby vlastně o jako technologizace péče obecně různá vlastně jakoby selhávání metodiky, kterou jsme se neustále v té škole jako učili vlastně dokola prostě různý jako verze zootechnologie, prostě starání se o ty včely, péče o královnu, jako je věda sama o sobě. A ten zvuk jsem se rozhodla udělat na vlastně poschodí, který vede mezi teda dvouma tady tím patrem a spodním, aby to bylo taky přesně nějaký jakoby meziprostor, aby to nebylo vyloženě jakoby v té místnosti, v nějakém pokoji, ale aby to bylo jako když člověk teda přechází z jednoho místa na druhý, tak aby jako zaslech nějaký zvuk a přimělo ho to nějak se jako zastavit a zachytit nějaký ten jako jeden z těch fragmentů prostě. A je to teda spíš, že je to, že to od toho návštěvníka chce, aby o tom věděla, pak to zachytí, protože tady ta budova bude přesně jako jsou školy o přestávkách. Vlastně to asi bude docela velký bzukot, jako si, nebo my všichni doufáme, protože doufáme, že všichni přijdete. Tak je to něco, jako pracujete s podprahovým zachycením těch informací, nebo je to přímo něco, že vím, tady to jede a tam si to doposlechnout? Jako ten zvuk není vyloženě tak hlasitý, aby ten člověk jako už z dálky věděl, že to tam je, ale hledá. Ale trochu jako
Ono je to v takových vlastně, člověk to jakoby pak uvidí, ale v takových trubicích, které se tady v tom prostoru nacházejí v rámci teda tady toho festivalu, prostě které jsou používané na krytí kabelů. A je to hodně takový jakoby stavební surový materiál, který je i využívaný právě tady, se kterým jsem jako pracovala i v té zvukové instalaci. Nejenom kvůli tomu, že se tady používá běžně vlastně i v jiných patrech jakoby k jiným účelům, ale i kvůli tomu, že to tomu zvuku jakoby, nebo těm rozhovorům dodává takový zvláštní jakoby šum, který mi přišel vlastně jako docela příhodný a hodící se k té věci. A ten člověk to má trošku jako najít, ale protože taky nejde o to, aby, nebo vlastně ty zvuky jsou složený opravdu z určitých útržků, které jsou přehrávané náhodně. Vlastně ten samotný přehrávač, ve kterém to jede, tak určuje sám pořadí, ve kterém vlastně se to bude skládat za sebe, takže není možný ani nutný, aby člověk slyšel nějaký lineární příběh nebo jednu linku. Vlastně vždycky se to trošku mění, jak člověk vlastně jde kolem, tak i ten přístroj sám tomu vlastně dává nějaký rytmus vlastně. Ano, to tady vlastně bude asi hodně nahuštěný těma prožitkama, protože ta škola je obrovská, těch prostor je tady docela hodně a vlastně jsou poměrně zajímavě naplněný obsahama, tak mně to přijde vlastně, že to je jako učení se, že přijde člověk do školy ráno a má tolik těch předmětů a má si z toho ještě zapamatovat a něco zažije se spolužákama, že vlastně mu přijde, to je docela zajímavé, se to začíná skládat. Tak ještě pro vás teda, co jste připravili na dvoreček, na to parkoviště. Tak možná Kateřina, jo. Tak nás zaujal hodně takový vlastně ten motiv. Přišlo mi, že se tam objevuje motiv takové jako přestávky nebo právě úniku z té školy, z té instituce a vlastně takový nějaký útočiště, který je zašitý trošku. A já jsem se snažila pracovat s nějakýma takovýma zasunutýma vzpomínkama, který každý třeba máme a vlastně s takovýma jako jemnýma asociacema. A já mám teďka, moje dcera je v první třídě, takže vlastně je to takový aktuální. Přímá zkušenost setkání se systémem. Jo, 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 ale právě ona je jako ve skvělé škole, která má trošku jiný přístup, tak jsem vlastně taky nad tím jako hodně přemýšlela, že se snaží být hodně venku a tak. A ta moje věc, vlastně přemýšlím teďka zpětně, chtěla jsem jí udělat takovou trošku interaktivní, vlastně takovou hravou až dětskou. A je to vytvořený z kříd a je to hodně takový barevný, ukřičený. A byla bych ráda, kdyby vlastně to trošku zvládlo interreagovat nebo vtáhnout vlastně i diváky k nějaký akci a že ten dvoreček se jako v průběhu třeba i bude nějak proměňovat. Takže máte možnost na dvorečku určitě použít křídy. Zařadit si. Ještě někdo z vás? A krom možná toho, tak vlastně i tam ta interakce s tím vnitřkem a vnějškem je prostřednictvím právě práce Jany z Lucí, kdy tam vzniká takový jako zákoutí. Už od počátku jsme i přemýšleli o tom, aby to byla věc, která se bude proměňovat a možná vymizívat podobně jako vlastně spousta jiných věcí. A takže když bude pršet, jakože asi bude zřejmě, tak nejenom Kateřiny křídové objekty vlastně změní úplně jinak formu, ale spousta i jiných záležitostí a každopádně zákoutíčko, které tam Jana z Lucí vytvořili, tak umožňuje vlastně takový spočinutí a když se člověk nebude cítit dobře v dešti úplně dole, tak se může schovat vevnitř a každopádně si tam psát dopisy a vracet se vlastně do nějakých příběhů z čtenářských deníků, hrdinů a fantazie.
Čtenářské deníky byly vždycky teda jako, takový jako hrůzný zážitek. Jak pro koho? Jak pro koho, já teda, mě to taky úplně nevadilo, ale můj syn teda opravdu dělá spíš copy-paste. Doufám, že paní učitelka to nesleduje tady, ale... A čtenářské deníky se ještě pořád dělají? Oni se pořád dělají, teda můj syn je v 8. třídě a pořád to dělají, ale vlastně mám pocit, že to je taková jako excelová záležitost, to jako odškrtne. Aspoň teda bohužel v této škole, že by bylo, teď jsme zrovna doma vymýšleli, že byl v karanténě, jestli není nějaká varianta, že by třeba každý z těch dětí, z těch kluků, co jsou sportovci, třeba přečet stránku, nebo a pak to museli nějak dát dohromady, aby jako vůbec se zmotivovali. Těžko říct, máte vy nějaký, protože si myslím, že spousta těchto těch, jako, nebo aspoň, co jsem se tady setkala, že to hodně vazbí ty zkušenosti jako vlastní, vyvolává to hodně vzpomínek, hodně zážitků, jako přijít do školy, moc se nám to teda, jako stane se nám to, že se vracíme do školy jako rodiče, ale mám pocit, že to už to vnímáme celý jako jinak, máme tam jinou ambici. Máte vy nějakou představu o škole snů, nebo je to něco, co byste si, nějakou vzpomínku, nebo něco, co prostě by mohlo být jinak v těch školách, nebo co jste zažili a bylo to jinak? Mě by asi bavilo se učit tím, že mi dá někdo nějaký úkol, já na něj musím přijít a jako ono je to dost známý, tomu se říká projektová výuka, ale u nás na gymnáziu to samozřejmě, když jsem studovala, já nebylo, takže jsme museli každý předmět se učit hodně intenzivně zvlášť a nedocházelo moc k tomu propojení a já mám pocit, že až teď, když mám nějaký úkol, jakýkoliv abstrahovaný, tak musím hledat z různých oborů, různý jako potřebný, to, co k tomu potřebuji, abych mohla něco realizovat. A najednou, jak mám ten zájem, tak to jde samo a je to strašně příjemný pro mě, ale zjišťuju to až skoro, že mi bude 40 a až teď jako si říkám, že tady je to gro, že to fakt dává smysl, tak to je moje škola snů, že by se to nějak jako, jsme museli být víc jako průzkumníci a víc se snažit sami, ale jako nějak hnaní nebo motivovaní tím, že o to máme zájem. Takže spíš jako motivovat někoho, že je dobrý a ukazovat mu zajímavé věci, než... A procesy možná. A procesy samozřejmě, a než mít nějaké množství učiva, který se musí zvládnout, odříkat nebo někde napsat. A myslím, že to všichni víme, že to nikam nevede. Tady to, ale pořád to jede, mám pocit, že v to školství se asi jede. Tady je takový to státní teda. Mně jediné, co k tomu napadá, je, že když tak se podívejte, od zítra my tady máme vlastně konferenci s nejlepšíma učitelema v České republice. A jednak pojede onlineová konference, ale zároveň jsou taky medailonky, budeme točit takový vlastně jako s malý interview. A tam jeden z těch učitelů, je to myslím pan Fiala, vlastně představil formu badatelského deníku. A je to vlastně celý materiál, který je připravený a děti vlastně se učí badatelským postupům. A on sice to používá hlavně v biologii a v jeho předmětech, ale když jsme vlastně procházeli ty podklady, jak jsme si říkali, že to je postup, který my, ať už já třeba v divadle, anebo co vím, takhle od výtvarníků, že to je možná, jakoby to, co my děláme normálně, neříkáme tomu badatelský deník, ale říkáme tomu poznámky k naší práci. A ta cesta zkoumání, hledání, nevědět, co je ten konec, tak tady to snad všechno bude. A na konferenci vlastně pana Fialu můžete potom vidět a s badatelským deníkem se seznámit. Ještě máte někdo? Školu snů. Jo, takže my tady vlastně připravujeme takovou 4+4 školy snů na 3 dny. No já nevím, já jsem si spíš to, co popisovala Lucie, tak já jsem si vybavila vlastně spíš takové zklamání, že jediný sešit, který jsem na střední škole pálila, byl sešit z fyziky. A to z toho důvodu vlastně, že bohužel pedagog, kterého jsme měli, tak vlastně neuměl učit, nebyl dobrý pedagog a vlastně ty hodiny byly hrozně nudné a byly jenom o vzorečcích, a přičemž mě třeba matematika i fyzika bavila. A vlastně, když jsem si před pár lety poprvé spájela vlastní hudební nástroj, tak jsem si říkala,
Kdybychom tohle dělali ve fyzice, tak třeba jsem vystudovala matfiz, jako. Jo, což mě teda připomnělo, že měli jsme tady taky ve studiu Petra Válka, hudebníka performera, a ten nám tady demonstroval, že prostě z pár drátků, který najde, a baterky, a zkoumáním toho, co to napětí jako vytvoří, když drátek je delší a kulička těžší, tak to si myslím, že by bylo vlastně geniální. To bychom mohli ještě navrhnout, aby Petr Válek možná vyučoval fyziku. Nebo tady udělal zážitkovou online výuku fyziky. Já myslím, že zrovna jeho instalace jsou velmi poučné. Tak já vám moc děkuju. Užijte si ještě tady Prahu a zahájení festivalu a ať se vám dál daří. Děkujeme. Děkujeme moc. Takže vidíte, že festival se opravdu zahájil. My jsme zahájili slavnostně, fasáda se rozsvítila, celá škola se rozhořela, energie je tady nabito, museli se totiž všichni přesunout sem k nám do studia. Bohužel to nevidíte, to studio je narvaný, všichni teda mají ale jako zdravé rozestupy, mají taky roušky, nedýchají před sebe, nýbrž za sebe. A já tady mám ve studiu našem podcastovém 4 plus 4 rovná se 3. skupinu, která vystavuje úplně na chodbě naproti, a za ně bude mluvit Dita Lamačová, která se teďka začne soustředit a mluvit se mnou. Je tady spousta fanoušků, říkali jsme si, že děkujem. Budeme dělat, že to není koncert, Jesus, děkuju. Pojďme se... budeme se bavit chvilku o umění. Instalace, výstava dneska byla zahájena, všichni víme, můžete přijít celou sobotu i celou neděli. Co uvidí u vás v komůrce? Dvojkomůrka. Ono je to jako celý jako složitější, odvíjí se to od názvu, což název je Bubahov featuring Olga. Musím to vzít rychle, takže budu se snažit mluvit rychle. Máme čas, jsme úplně v klidu, že jo? Večírek teprve začal a bar není otevřený, takže my máme v podstatě, a on žádnej nebude. On žádnej nebude, jako jo. Tak Bubahov featuring Olga, takže ten název prostě je kvůli tomu, že já jsem jednou ze členek spolku Bubahov, který sídlí tady o pár ulic dál, a my tady jsme docela aktivní v těch Strašnicích a Olga, Bubahov featuring Olga, tak abych to úplně jakoby šla takhle slovosledem, takže Bubahov je ten umělecký spolek tady jakoby nedaleko. Olga je nový prostor, který jsme s podporou Prahy 10, děkujeme vám. Děkujeme Praze 10. Ano. Dostali k užívání u parku Františka Suchého, tam je hrozně zajímavá historie, tu si nějak studujte, jenom v krátkosti, pan František Suchý byl ředitel Bára Dajev, hrozně důležitá persona, tamhle teď přišla. Báro, klidně tady... pojď taky takhle k nám, to je tady, je to živý vstup. Autentický živý vstup. Teď úplně teda udělám přeskok, to je jako další, kterou jsem vyzvala do té instalace. Na ty stoličky, jo. Takže ale počkat, jsme zpátky u toho. Ano, naproti pořád dvojkomůrka. Jo, ale park Františka Suchého, pan František Suchý byl ředitel krematoria a on byl ten, který během druhé světové války se svým synem schovávali popel lidí, kteří byli nepohodlní tomu režimu, což byli homosexuálové, cikáni, židi a tak dále a tak dále. A tomu je věnovaný ten park. A měli ženu a matku Olgu a o ní se vůbec nikde nemluvilo. Takže my, jak jsme dostali teď k užívání ten prostor u toho, tak jsme si řekli, že bychom měli jí taky zmínit, takže ten prostor u toho parku se jmenuje Olga. Protože ona je to zázemí a vlastně jim poskytovala veškerý ten support, že jo, celý ten život, jako to, jak to ženský dělají a nikdy se na ně nemyslí. Takže je to tak, že Bubahov featuring Olga, a tam vlastně prezentujeme tak nějak, co vlastně tady ten spolek v těch Strašnicích dělá. Celá ta instalace je tak jako nějak založená na jedný z tradic, který už můžu říct, že to je tradice, protože teď to proběhlo po druhý, a to je jakoby slavnostní oběd v tom parku, takže tam vidíme stoly s talířema, či jejíž autorem je zrovna Bára. Do toho jsme přizvali Lenku Vítkovou, která nám udělala úplně nádherný text poetický, který jako by nějak měl prezentovat právě že tu Olgu.
Veronika Holcová, která se mnou jako hodně spolupracovala na celý tý instalaci. Tadyhle máme Ježíše Ondřeje a ten nám udělal záhrobní zvuk. Já jsem teda čekala úplně něco jiného, ale nebo ne, vlastně ne, jako když jsem si to potom pustila, tak vlastně úplně ne, jo, že jsme chtěli, aby to bylo, že jo, jako něco, co bylo, co odešlo, i aby tam bylo nějaký jako géniu loci těch strašnic, což jsou jakoby ty hřbitovy. A Ježíš prostě dostal jako spoustu materiálu, nahrávek z toho oběda a on toho, z toho udělal prostě fakt jako záhrobí. Pak si to běžte poslechnout, je to tadyhle vedle, prosím vás, já vám to potom zesílím, tady vám to. Je to prosím vás speciální bonus, možná když přijdete v sobotu a v neděli, tak to taky bude zesílený, když tak nám do komentářů napište, kdo byste chtěl přijít a my vám budeme postupně zesilovat na jméno. Počkejte, a nezapomněla jsem na někoho, ještě tam máme, ne, to jsme takhle všichni tady najednou. No úplně se to sešlo, a Báro, ale ty se ještě nedostala panáka totiž. Já to omlouvám. Ne, to můžeme, protože já myslím, že už je skoro po desátý, která v podstatě je v 8 a je jenom ve středu, takže myslím, že se klidně může. Já teda na zdraví a na společné obědy, to si myslím, že je tematicky úplně správně, rouška se může při pití sundavat. To je Bára. Já ještě teda se zeptám, protože výstavu můžete všichni vidět jenom v sobotu a v neděli, do Olgy se ale dá přijít. No to je jednou. To. No ne, to je to, jako ona je úplně tadyhle kousíček, jako je to prostě pěšky, jako třeba 3 minuty, je to rohový, krásný, krásný prosklený prostor s předzahrádkou u toho Františka Suchýho parku. Prosím vás, podívejte se na to, to je jako pěkný, jo, že jako proč jsme to vlastně i, my jsme zrenovovali ještě s Michalem Pěchoučkem ten park a tam prostě je hrozně důležitý připomínat si takovýhle lidi, že jo. Jo, že ten pan František Suchý, on bojoval proti těm nacistům, ten jeho syn bojoval proti těm komunistům, ta Olga samozřejmě to jako spozdálí všechno jako supportovala, takže je to tadyhle za rohem. No a my jsme chtěli udělat teď během těch jako 4+4 dnů tam jako nějakou akci, ale hold. Počkáme, prostě počkejte chvilku, počkáme. A přijďte, jo. Takže každopádně a dají se informace o Olze najít jako o prostoru Olga a i o paní Olga? O paní Olga nejkrásnější text je na té zdi napsaný tadyhle zrovna Lenkou. Takže to je určitě důvod přijít sem, dozvědět se o paní Olga a prostor Olga je někde, já vím, že je to prostě zoufalý, ale jsme na internetu, má to nějakou webovku nebo je lepší prostě přijít? www.bubahov.com a tam se to bude teď jako všechno ládovat. Ono vlastně tím, jako jak jsme byli přizvaný takhle, tak ten prostor ještě jakoby v rekonstrukci, ale už tam chybí jenom podlaha. A to všechno není až tak zásadní. Ne, to vůbec není podstatný, ne, já si myslím, že podstatný je nápad. Kdybyste měli, prosím vás, nějaký koberce za odvoz, protože jak on je to ten prázdný prostor, tak to tam hrozně, jako špatně se to tam nahrává, něco takže, bychom chtěli dávat vás, online. Takže, koberce, všichni vy, který budete koberce a dlaždičky scháníme. Koberce a určitě se přijďte podívat jednak na 4+4 rovná se 3 do strašnické školy. Tady uvidíte dvoukomůrku Olga, features, nevím, to už si celý nepamatuju, Bubahov, features Olga. Najdete to všechno, tyhle ty informace taky na webu. My tady velký aplaus, prosím vás, pro dámy, který nám to všechno krásně uvedli a bude brzy další vstup. Děkujeme. Díky. Protože já teda se... Živý studio a my už nemáme přetočený žádný materiál, takže se teď musíte zvednout a odejít, aby mohli přijít zase další. My nevíme, jak se to správně dělá, takže prosím vás, když tak běžte a zase přijďte. Děkujem. Thank you.
Já teda černý mikrofon nechám muži v černé. Cože? Nic. Ne tady, do křesla. To je jako v nějakém studiu. To je totiž ve studiu. Jo, jo. Pravá, levá, hodíme si kostkou nebo můžeme rovnou? Já můžu sem. Ne? Já můžu taky sem. Pojďte dál. Tak jo. Si mám vzít jako. To si klidně můžete vzít. Oni sem postupně budou vcházet diváci, protože samozřejmě to naláká. My teda máme další živý vstup z našeho podcastového studia 4 plus 4 rovná se 3. Máme tady vzácného hosta, je tedy v utajení. No ne, musíš vědět, jaký jméno se má používat. Dobře, tak já se radši napřed zeptám, abych věděla přesně, jaké jméno se má používat. Pro tento případ se používá jméno Škába Ferdis Klabinský. Takže pro všechny, prosím vás, který tomu nerozuměli, tak já to zopakuju s nápovědou. Škába. Škába. Ferdy je v uvozovkách, to je přes dívka, kterou jsem měl ve škole. A mám říct co teda? Škába Ferdy Sklabinský. Škába Ferdy Sklabinský. Ale máme tady zástupce vedlejší komnaty. My jsme ve druhém patře a hned vedle nás je takový vlastně, je to skoro archeologický studio. Nebo takový kabinet dějepisů. Dobře, tak fajn, tak já se odmlčím a předávám opravdu slovo muži v černém. Když se moje žena dozvěděla, že budou 4 až 4 dny v pohybu v této škole, tak mě to oznámila a my jsme se sem vnutili mimo kurátorský výběr jako hosté, protože jsme do této školy chodili a naše instalace, která se jmenuje Autoři staré strašnické školy, neboli kořeny tajné organizace BKS, tak vypovídá o tom, co se dělo v té třídě a ta instalace je přímo v té třídě, do které my jsme chodili. A vy si to všechno pamatujete, nebo jste vycházeli z nějakých zápisků a deníkový jako zdroje? Tam je spoustu historických materiálů, které já jsem uchoval ve svém archivu. To znamená, že je tam bohatá kulturní činnost, kterou jsme provozovali zhruba od 7. do 9. třídy vydáváním různých podzemních časopisů během vyučování, různé plakáty a potom tím, že kolega z tajné organizace VKS Pablo Chris Augeblau, on měl přezdívku Chris v té době, tak byl potom v druhé třídě ve studijní, já jsem byl v nestudijní. Já tomu vůbec nerozumím, že to jsou nějaké jako systémy, které dřív fungovaly. Co to je studijní, nestudijní? No, na začátku prostě od první třídy jsme chodili do jedné třídy. No. A když už těch dětí bylo moc, tak ty rozdělili na dvě třídy a v jedné byly ty debilové a v druhé byly ty perspektivní. Jo, ale řeklo se studijní, nestudijní, jasně. Já jsem byl v té nestudijní. A jak to dopadlo, že jo? No, a to znamená, že je tam spoustu materiálů, hlavně různých seriálů, jsme jim říkali filmy v té době, které se tam i promítají. A vystavujeme tam vlastně i autory, kteří o tom vůbec neví, že jsou vystavováni. Jsou to naši spolužáci, kteří v té době prostě dělali vynikající kreslířské práce a jenom jeden přijel teda, který bydlí u Plzně, Valis, ale ostatní nepřijeli, jo. Jsem se je snažil kontaktovat. No ale kromě toho je tam spoustu dobových reálí ve vitrínách a jsou tam k tomu bohaté popisky různých prostě historických věcí, které se v té třídě odehrávaly a je tam hlavně úvod taky do atmosféry doby, protože jsme absolvovali v roce 71. To znamená, že začínala teprve se tak jako ta normalizace se začínala utužovat, takže je tam hlavní takový špek, je taková oficiální publikace Národního výboru z roku 71 těsně po politických čistkách, kde ale, kterou já jsem našel v popelnici v 90. letech, tuhleto publikaci, a tam
jsme zjistili, že na jedné fotografii, jak mládež pomáhá při úpravě terénu na sídlišti Solidarita, jsme my dva jste vy? Ten s tím fakt? Takže jste se dostali i do tisku. Takže to tam je všechno jako krásný. Popiskama. Mě by na tom zajímalo, my v těch rozhovorech, co jsme tady zatím vedli, tak se vlastně dotýkáme hodně kreativity, a jak jsme tady v té škole, tak taky vlastně vzhledem k tomu, že volnočasové aktivity se nebudou různě konat a bavíme se o tom, jak děti jsou hodně vytížený po školách a jakým způsobem vlastně v dětech tu kreativitu vzbuzovat, tak vycházíme z toho dobře, že vy jste vlastně byli kreativní hodně během vyučování? Přesně. Ale nešlo o ty předměty, které se vyučovaly, šlo vaší jako... Po ne, takovou tam, podcastovou jako situaci. Časopisy jako Somrácké listy, Somrácké rozhledy a další takové jako almanach uměleckého svazu, ve kterém byly různé povídky a takové věci. Dalo by se říct, že vlastně ta kulturní činnost byla docela neobvyklá na to, že potom ty lidi se tomu dále nevěnovali, ale ta kreslířská úroveň je docela vysoká, když to někdo uvidí. Jo? Že třeba moje dcera tam posílala lidi z ilustrace z Umprumky, ať se jdou podívat, jak se to dělalo. Jak se to dělalo. No. A ještě by mě zajímalo, ty učitelé, kteří vás vyučovali, ty věděli o tom, že vlastně vytváříte celou tady jako budoucí výstavu, kulturu? No, naše paní učitelka třídní nám ty materiály zabavovala pravidelně. Aha. To znamená, že to, co já jsem jako zachránil a co zbylo, tak je pouhý zlomek. A pak je tam taky ještě úvod do atmosféry, že vlastně v té době byla poměrně uvolněná atmosféra díky tomu, že jsme měli vynikajícího ředitele a skvělou učitelku na dílny, tak ta učitelka nás nechala v dílnách vyrábět zbraně. Aha. A ty jsou, myslím, vystavený. Ty jsou vystavený. A to byl vynikající pedagogický takový tah, protože ta motivace je samozřejmě silnější, než když vás nechají dělat čtvereček, pilovat, že jo, z plechu. A my jsme s těma zbraněma válčili po škole, tady jsme běhali s těma samopalama. No a ředitel nám je vždycky pouze zabavil, to znamená, že měl v té ředitelně velký arzenál těch zbraní, a hrál s náma tu hru a my jsme dokonce jednou na něj pozádali nějaký atentát a jako chtěli jsme ho zastřelit. Že jste vybrakovali ředitelů. No a tak různě. A teď jsem se právě dozvěděl od toho spolužáka, jsem zapomněl, že já jsem potom za trest musel kreslit panáčka na záchodě. Jako vybarvovat? No, jako musel jsem udělat značku jako toho panáčka za trest, protože se vědělo, že jako mám nějaký výtvarný nadání. Tam je dokonce v té vitríně teda taková medaile za úspěchy ve škole. Originál té medaile, kterou jsem vlastně dělal v 9. třídě, která se potom razila a dávala. A ten záchod, ty dveře tady pravděpodobně nebudou. Myslím, že škola prošla nějakou, ale ten záchod tady možná je, takže ještě je možná dohledat, že by se možná dalo někde, kdyby měl někdo zájem. To je dlouho let, to je 50 let. Obejít si tady ty záchody a tak nějak intuitivně hledat dveře, které byly teda uměním takhle postižený. Mě by zajímala ještě jedna věc. Když vlastně přemýšlíme o budoucnosti a my tady budeme mít během víkendu konferenci s takzvanýma nejlepšíma učitelema, který teďka v České republice máme. Jestli máte nějaké doporučení, jednak možná pro ně to nevím, ale napadlo mě spíš třeba pro děti, který to budou sledovat, jestli nějaká strategie na to vytvořit si tuhletu subkulturu v rámci vyučování? Já si hlavně myslím, že by všechny ty děti měly zahodit ty mobily a tyhle ty věci a pak možná by je zase napadlo dělat něco takovéhohle, protože to asi v současné době není vůbec možný, protože se to odehrává v úplně jiný jako sféře. No. Tak jo, oni snad to je asi ten největší jako blok toho. No, to je ten největší problém, no. Že se vlastně nenuděj? No, tak nenuděj, ale prostě už je to vůbec asi jako nezajímá, aby něco takového dělali, mají úplně jiný zájmy, že jo. Tak prostě uvidíme, třeba na těch mobilech pracují. Vytváří taky nějakou budoucí výstavu. To je možný, třeba tam něco jako animujou nebo tak a posílají si to mezi sebou. My jsme si to posílali pod lavicí, že jo, a kolovalo to prostě při A oni jedou vlastně na Wi-Fině, takže... oni asi furt jako jedou nějak takhle, ale nemůžou si to uchovat 50 let. To je otázka, to nevíme, to nemůžeme vědět. No, abych řekl, že to neuchovají ani 2 hodiny.
No tak každopádně vy všichni, kteří chcete vidět, co je uchovaný 50 let, řekněme, přijďte se podívat do Strašnické školy. Je tady výstava všech těchto jmenovaných artefaktů, je to ve druhém patře, mezi tím si můžete projít celou výstavu a taky se můžete připojit ke konferenci a k dalším podcastům, které se budou věnovat vzdělávání. A 4 plus 4 je 3, buďte s námi. Díky. Díky. My máme připravený další lidi, kteří přijdou do studia. Děkuju moc, ať se dál daří. Thank you.
Hu, hu, hu. Klidně si přitáhni kábel, aby si nebyl... Já. Já mám taky, zapisy uši, prosím tě, zapisy uši rychle, ten, ti to můžu říct, ten, zapisy uši, prosím tě, zapisy uši. Takhle musíš dělat, ne, uši. Jo, tak ty to řeknu potom až, ne, ten. Představit Ondřeje Davida. Udělal tu performance oken právě teď ve 4+4 dnech rovná se 3. Děkuji Josefíně. Takže prosím vás, vítám Ondřeje Davida, jednak režiséra dnešního zahájení festivalu, celé té krásné fasádové uměle. Ne, já to nebudu popisovat, protože já jsem se prostě nechala unést a Ondřej je režisér a autor toho openingu, takže tě necháme se pochválit sám. Dobrý večer, chválit se samozřejmě nebudu. Můžeš, všem se to líbilo. Tak prostě, co mě docela potěšilo, že několik desítek lidí řeklo, co byli dnes, že přijdou i zítra. V tom případě bych chtěl říct, že opening samozřejmě není jenom moje práce, je to práce mých velice blízkých přátel, konkrétně Ondřeje Anděry, Sifona z VVček a Davida Vrbíka. A po delší době jsme dostali příležitost vytvořit si spolu takový, říkáme tomu, multimediální piece a během 3 nocí jsme vytvořili něco, čemu říkáme, jak přetvořit budovu ve funkční hudební nástroj. To znamená, využili jsme Strašnické secesní školy jako klaviatury a překvapení a šoku nás všech to skutečně většinou funguje. Takže prosím vás pro všechny, kdo mají doma třeba děti, kteří se nechtějí učit na klavír, můžou se sem přijít zmotivovat. Výhoda toho je, že ten celý program, nebo jako vlastně tuhle tu performance, je to performance vizuální, jak jsi tomu říkal? No tak on to měl být jako opening, tak se tam tak jako tančí, zároveň je tam poměrně intenzivní light design. Ale a opening jsme otevřeli dneska a zítra tomu budeme říkat? No ono se to dneska v průběhu toho openingu jako zvrhlo do performance a v druhé polovině se to zhrlo možná až do konce do divadelního představení, protože lidi tleskali, ty jsme trošku jako nepočítali. No, ono tam právě došlo ke spoustu zážitkům a vlastně to všichni museli nějakým způsobem vyventilovat, takže to bylo pozitivní, že tleskali. Bylo to v podstatě jako kdyby se tleskalo nakonec nějakého hezkého filmu nebo nakonec úspěšné hodiny. Je to na fasádě Strašnické školy, takže kdokoliv se budete chtít přijít, podívat, můžete stát za plotem nebo přijít k nám do zahrady a bude to zítra vlastně taky v 19.30? Zítra v 19.30 a do 24 minut to máte skrku a zítra to bude i s Klaněčkou nakonec. A říkal Ondřej, jako samozřejmě každá kreativní věc se to s každou reprízou vylepšuje, takže ti, co to viděli dneska, klidně přijďte i zítra, má to být ještě lepší. Ondřej, ale tady dneska s náma není jenom kvůli tomu, že slavnostně zahájil festival. Ale ty jsi zároveň autorem ještě celého jednoho velkého konceptu, který je jeden z mála vlastně na festivalu v programu může zůstat. A to jsou takzvané zážitkové hodiny. Připravila vlastně Ondřej taky, stojí za myšlenkou velké konference, která se smrskla do onlineové verze, nebo ty nám to všechno vysvětlíš, jak to pak nakonec bude. Každopádně, když se podíváte do programu festivalu 4+4 dny, tak tam najdete vlastně všechny informace, které pro vás zbyly. Něco zůstane v podcastu, něco uvidíte naživo. Zážitek setkat se s nejlepšími učiteli České republiky je, myslím, docela jedinečná možnost, hlavně v téhle době, kdy se všichni stáváme v podstatě domácími učiteli. Tak co nám nabídnete, co je za tím nápadem? Jestli by si oddělil tu konferenci o těch zážitkových hodin a pomohl mi se vymotat tady z toho maglajsu, který jsem teďka tady založila. No, Danielo, čím chceš začít? Konferencí nebo zážitkovými hodinami? Pojďme konferencí, to je takový oficiální a dá to trošku hodnotu tomu festivalu, který v podstatě zmizel. Tak, co se týče konference, ta má název Kdo je tady učitel s otazníkem.
a inspirací pro její vznik a vůbec pro celou strukturu programu bylo jaro tohoto roku, kdy najednou přestalo být zřejmé, kdo je teda vlastně učitel, protože děti, protýkám já z pozice především rodiče, naše děti jaksi byly vyhnány ze škol, zůstali doma a my rodiče jsme se vlastně ze dne na den museli proměnit v učitele. Mluvím samozřejmě především o žácích prvního a druhého stupně základních škol. Předpokládá se, že středoškoláci jsou dostatečně dospělí k tomu, aby se o sebe postarali sami v těch podmínkách. A najednou jako rodiče jsme byli konfrontováni s tím školským systémem České republiky, který je v podstatě něco jako kostra dinosaura, který byl uměle udržován po více než 200 let zhruba od školské reformy Marie Terezie. Všechno to vstávání v 8 a tyhle věci? No, kdyby to bylo jenom vstávání v 8, to by bylo jako docela dobré, ale to, co jsme tak jako tušili jako rodiče předtím, tak jsme měli opravdu natvrdo jako tváří v tvář, že vlastně ten školský systém, tak jak je nastaven, tak z našich dětí vytváří takové jako parodie na Wikipedii. A jako většina z nás se položila ta otázku, jestli to je úplně přesně ta dovednost, kterou by měly děti mít ve 21. století v době pandemie, kdy to, co platilo ráno, už neplatí. A tudíž asi ta ctnost spočívající v kumulaci znalostí není asi úplně to, co by umožňovalo člověku být zorientovaný v tom velice rychle až exponenciálně se měnícím prostředí. My tady vlastně v těch rozhovorech hodně často mluvíme, protože jsme se tady setkávali hlavně s výtvarníky, o vlastně tvůrčím procesu, kde trvá, je třeba si všímat věcí a tak. Je to jako jedno z témat, který nabídne i ta konference, nebo jakou strukturu teďka bude mít? Hlavně teda v této chvíli, já myslím, že se počítalo napřed s tím, že to bude taková klasická konference, kdy bude speaker a můžeme přijít a poslouchat něco zajímavého od těch nejlepších učitelů. Změnil se ten formát, anebo co je dál obsahem? Formát zůstává v podstatě stejný, jenom samozřejmě musíme respektovat to, že se v místnosti nevyskytuje více než 10 lidí, takže když si odečteme dva kameramany, tak nám tam zůstává prostor pro moderátora, jednoho z panelistů, protože máme dohromady 5 panelistů, kteří se nám střídají podle jednotlivých témat, a do toho tam máme zástupce tripartity. Vysvětlím. My jsme opustili klasický koncept korporátní konference a řekli jsme si, že proto, abychom co nejjasněji a co nejvíce formulovali diskutovaná témata, bude vhodné přivést k jednomu stolu nebo na jedno pódium nebo do jedné spirituální roviny zástupce rodičů, zástupce pedagogů a zástupce žáků, potažmo studentů. Smrklo se to na dva zástupce. A ten moderátor tam v podstatě funguje spíš jako mediátor mezi těmito třemi skupinami, protože vycházíme ze základní myšlenky, jestliže chceme iniciovat hlubokou školskou reformu, jestliže chceme se shodnout na tom, co vlastně se má učit, jak se to má učit, kde se to má učit, co to vůbec je třídní kolektiv. A to, co asi je úplně nejpodstatnější, jakým způsobem v žácích a studentech vybudit zodpovědnost za vlastní vzdělávání, tak je potřeba k tomu dojít prostě společnými silami. Abychom vlastně si neříkali, ten systém je kostra, ten systém je potřeba zničit a vystavět nový, a tak jako označit si toho nepřítele, který bude ostrakizován, a my budeme ti, kteří prostě na troskách tohoto systému postaví něco nového. Je důležité si říci, že ten systém jsme my všichni. Jak pedagogové, tak rodiče, a tak samozřejmě žáci a studenti. A pokud tady nebude společná vůle a společná řeč k provedení té hluboké školské reformy, tak té reformě skutečně nikdy nedojde. Já teda ještě jako celou dobu, co jsi o tom mluvil, tak jsem trochu přemýšlela o tom, jako co
asi tak jakoby nám dává kredit. Nám tady jako já třeba jsem performerka v takovém jako spíš o divadle, ty jsi režisér různých projektů. Vlastně nás tady je taková zvláštní parta, která s tím nápadem přišla a různě jakoby ho potom z toho vypracovali dál. Jako co je ten kredit, že jako do toho můžeš takhle jít, nejsme žádná instituce vzdělávací, jsme vlastně umělci, který tohle iniciujou. Co myslíš, že nám jakoby, co k tomu my přinášíme teda jako z této strany? Jakže si to jako můžeme dovolit, jako abyste věděli? Tak já jsem povahově docela drzý člověk, takže když mě něco zajímá, tak celkem neberu ohledy na to, jestli k tomu mám nějaké předpoklady, nebo jestli jsem tomu dostatečně erudovaný, takže samozřejmě jsem připraven si provést velice rychle, velice podrobné rešerše. Já si myslím, že ať už jsme kreativní lidé nebo nekreativní, já si spíš myslím, že neexistují nekreativní lidé, v každém člověku, který takzvaně není přímo kreativec, tak je obsažena nějaká neprobuzená kreativita, ale to tak jako do závorky. Je ta osobní angažovanost. Tím, že jsem skutečně byl konfrontován s tou domácí výukou svých dcer, konkrétně v 13-leté dcery a v té době 10-leté dcery, zjistil jsem, že to obnáší poměrně velkou časovou investici samozřejmě, velkou improvizaci, ale taky značnou dávku kreativity, proto... Takže se tam pořád vlastně nějak motáme kolem té tvorby, jako musíš v podstatě k tomu přistupovat celému tomu procesu nějakým způsobem, jako tvůrčím způsobem. Já bych tady velmi rád připomněl slova Davida Kašpara, místo starosty Prahy 10, při jedné z prvních schůzek ohledně tohoto festivalu, kdy on z pozice místostarosty, zástupce pro školství a kulturu, vlastně zmiňoval, že během svého politického působení velice rychle zjistil, že vzdělání a kreativita skutečně jsou dvě strany jedné mince. A dokud bude ta kultura, potažmo umění, interpretováno jako nějaká nadstavba, tak není možné dosáhnout ani efektivity ve vzdělávání. Tož byla myšlenka, která mě v tu chvilku zaujala, a protože jsem ještě neměl provedené všechny ty rešerše a nevěděl jsem, co se v podstatě v té progresivní komunitě jedinečných učitelů děje, tak jsem se v tom začal rýt, tak skutečně se mi tato jeho jako výchozí teze potvrdila. A jedním z hostů, myslím, jestli si dobře pamatuju, tak pan učitel Fiala, nejlepší učitel roku, je přímo ze Strašnic dokonce, není to tak? Je to tak. Takže my to, je to i jako opravdu takhle dotažený, že se nám letos poštěstilo, že nejlepší učitel roku je přímo ze Strašnic a my ho přivedeme do strašnické školy, která byla dlouho zavřená a teď je všechno jinak, je na dva dny otevřená. A vy během těchto dvou dnů následujících, soboty a neděle, jednak můžete vidět výstavu. Ale my zítřkem začínáme vlastně i s programem zážitkových hodin, je to tak? Ano, konferenci předchází takzvané zážitkové hodiny, které vyplynuly z podstaty věci právě při těch mých rešerších ohledně vzdělávacího systému. Velice jednoduše řečeno, díky organizaci EduIn jsem dostal kontakty, nebo spíš tipy, na, nechci říct jako nejlepší české pedagogy, spíš jako nejosobitější české pedagogy ve smyslu, jakým způsobem jsou schopni aplikovat svůj vlastní přístup ke vzdělávání dětí a studentů v rámci stávajícího systému. Šlo to napříč jednotlivými předměty, tam se samozřejmě potom ukázalo, je velká otázka, co to vlastně je předmět, a jestli už jenom to, že něco nazvu biologií nebo zeměpisem, není špatně. A ten výběr, kdo tam jako bude a kdo tam nebude, se řídil především ve variabilitě těch různých přístupů k dětskému kolektivu, respektive k tomu, jakým způsobem se nesoustředit na to, jak dostat do dětí co nejvíc znalostí, ale jak využít maximálně ten čas ve škole k tomu, aby děti si osvědčily co nejvíc dovedností. No, mě k tomu ještě napadá vlastně, že vedle té konference, vím, že když jsme diskutovali vlastně tenhle ten úplně jako někde na začátku ten koncept,
tak tam nám přišlo důležitý, aby vlastně ty návštěvníci festivalu sami měli nějaký zážitek, aby to nebylo jenom, že poslouchají někoho, kdo chytře mluví o tom, jak to dobře dělá, ale aby vlastně došlo k tomu přímému zážitku, podobně jako když přijdete na umělecký projekt, na výstavu a tady vlastně přijdete na takovou vlastně opravdu zajímavě vystavenou zážitkovou hodinu. Ten program zážitkových hodin, ten visí na webu určitě. Máš nějakého favorita, kam určitě by si chtěl jít? To rozhodně nebudu zmiňovat favorita, všichni jsou favorité, jenom doplním, že to si máme představit pod pojmem zážitková hodina. Je to v podstatě, ten učitel přijde sem do strašnické školy a během 45 minut odučí to, co normálně učí žáky prvního, potažmo druhého stupně, návštěvníky festivalu. Všichni jsou připraveni na to, že tam bude podstatně odlišná situace v tom, že prostě nemají tam náctileté děti, ale budou tam mít prostě většinou dospělé lidi, protože předpokládáme, že těch 8 nebo 9 lidí, co tam může být, tak se budou rekrutovat především z rodičů těch jednotlivých žáků. Takže ten samotný formát se asi ze všeho nejvíc blíží v podstatě simulaci. To znamená, když já jako rodič chci zažít to, co moje dítě zažívá ve škole, tak přijdu na zážitkovou hodinu do Nové strašnické školy. Takže tohle to můžete zažít tady. Já si nejsem jistá, kolik volných míst ještě je. Sledujte pravidelně program na webových stránkách. A ty hodiny budou také přenášeny, takže o nic nepřijdete. Každopádně ten program je nějakým způsobem osekaný a nedá se nic dělat. Takže to, co je, to je. To, co můžeme zažít, to zažijeme. Ondřej, děkuju. Je určitě nějaký, ještě by mě zajímalo, jestli bude nějaký, vlastně nějaká sumarizace jakoby těch poznatků nebo zážitků, nebo jestli lidi, kteří na ty hodiny přijdou, nebo na tu konferenci, jestli se budou nějak dál zpracovat třeba nějaký výstupy, nebo bude nějaká platforma, kde se o tom dál všichni můžeme bavit, nebo je to vlastně zatím jenom takový výkop a počkáme, co uzraje? Já si myslím, že jsme v tomto, v takovém standby modu, protože v rámci těch velice okleštěných podmínek je otázkou, zdali se nám podaří ta jednotlivá témata adekvátně nechat rozkvést. A v případě, že nám tu rozkvete několik fascinujících orchidejí, tak pak samozřejmě s takovou jako vášnivostí labužníka se pustíme do požírání květů. Takže já děkuji Ondřeju Davidovi. Jednak vás zvu na zahajovací performance, která bude mít zítra reprízu o 19.30 a dál vás samozřejmě zase zvu dokola a dokola na jediný dva dny festivalu, protože z těch tří už se nám to smrsklo na dva. Sobota a neděle je otevřeno celý den, výstava, jsou tady programy i pro děti. Sledujte webové stránky, tam ta aktualizace neustále probíhá a my se tady vám budeme věnovat, dokud nám bude elektrika, budou svítit světla a dokud nám nevypnou Wi-Fi. Takže děkuji, Ondřej. Díky velice za pozvání. Díky. A já se jdu zase projít a najít si někoho jiného, koho si sem podchytím.